Tak krásné, dobré pozdní odpoledne. Moje jméno je Marie Telšerová, jsem písničkářka a zpívám vlastně o tom, co žiju. Moje písně jsou takovou medicínou mojí a tím pomáhají i ostatním lidem, aby se měli radostněji a veseleji v životě. No a víc asi nechám až potom na debatu, protože jsem chtěla navázat, ale předám ti slovo, protože Honza má špičku. Tak já vás taky zdravím, já se jmenuji Jaroslav Greenwald a ani vlastně nevím, kde jsem se tady octnul. Je zajímavý, že já jsem tady před pár týdny byl takhle jako divák, taky podobný besedy vlastně taky s promítáním filmu. A jenom mě tak jako napadla taková myšlenka, že to je docela hezký prostor, že bych tady někdy taky zased a pobesedoval a už jsem tady. Takže já vlastně jsem tady nějakým takovým jako zázrakem anebo realizací nějaký úplně obyčejný myšlenky, která mi tak jenom prolítla hlavou. Jinak točím nějaký videa občas na internet a občas se takhle scházím s lidma a bavíme se o tom, jak jsme všichni stejně šílení a uklidím tím ty ostatní, kteří se taky cítí někdy šílený. No a já jsem Honza Rak, já se zabývám fyzikou, potažmo jadernou, kvantovou a podobně. A celý život mě naplňuje to prolínání jakoby racionálního pohledu a spirituality. To je hlavní důvod, proč takhle jako sdílím ty své poznatky, protože vycházejí z toho vědeckého poznání s přesahem do spirituality. A já jsem chtěl říct, že, no ne, že kdyby vás jako něco z těchto témat zajímalo, že my se bavíme hodně o tématech, jako co to je vědomí, smysl života, existence a podobně, tak kdyby vás zajímalo cokoliv z toho, tak by bylo mnohem lepší, kdyby jsme jako to probíhalo spíš formou dialogu, jak se ptejte, prosím vás, ať navážem nějakou komunikaci, aby jsme jinak, já vám tady budu vykládat o Maxwellových rovnicích v diferenciálním tvaru, jo, a nevím, jestli by vás zrovna tohle zajímalo, no tak. Mě by, Honzo, zajímalo, proč si přinesl na pódium ten zákusek. No, protože dneska dopoledne jsme byli v Praze na nějakém festivalu uvědomění v Lucerně. Tam se, hele, může se pochlubit, nebude vám to vadit, jo. Já jsem vždycky říkal, jako dvakrát nebo kolikrát, si přesně nepamatuju, už jsem měl přednášku v Lucerně, v tom kině, jak je nahoře. A já jsem vždycky říkal, helejte, já a Karel Gott jsme vyprodali Lucernu, jo. A tentokrát to bylo v tom velkém sále opravdu, kde Karel Gott jako vystupoval a fakt byla vyprodána, bylo tam 1200 lidí, je fakt, že tam byli ještě další, není to jako jenom moje zásluha, jo. Ale takže tam odsaď jedu, proč si říkám v souvislosti s tím zákuskem. Jo, už vím, protože jsme nestihli se nikde po cestě najíst, tak jsem si rozumím, když jsem sem přijel, tam vzadu je takový talíř se zákuskama a ten se mi tak zalíbil, že jsem si ho řekl, že na ně určitě dostanu chuť, víš, tak jsem si ho vzal sebou. A nevím, čem se tady chechtáte, jakože. Ty seš tady žena, jako žena máš rozhodně hlavní slovo tady, tak to můžeš jako řídit tu debatu. Jo, tak to je hodně zajímavý, dobře, děkuju. Já vlastně s Honzou mám zkušenost, že vlastně nejde zastavit. A o Jardovi se říkají takový podobný zkazky, tak já jsem se rozhodla, že dneska budu tady jako ozdoba. Ale k tématu. Já bych se jakoby posunula k tomu tématu toho filmu, aby jsme tady nehráli nějaký jiný hry. Protože mě osobně odpověděl na spoustu otázek. Lépe řečeno, takových těch nevyřčených, takový to, co jsem si myslela, že se opravdu děje, a ono se to opravdu děje, a ten film mi to potvrdil. Protože mě se často lidi ptají, kde, jak píšu ty moje písně. A já jsem díky tomuhle filmu si dopotvrdila, že je vůbec nepíšu. Že vůbec nejsou moje, že to prostě stahuju z pole. A je to úplně krásný a je to úplně super, protože tím pádem můžou zasáhnout, nebo zasáhnout je zvláštní slovo, ale můžou pomoct ostatním lidem, protože je to z toho stejného pole. Tak kdo ty písně třeba neznáte, tak si je můžete najít a pak můžete říct, jestli to, co říkám, je pravda nebo ne. A je jich málo? Jo, málo. Jakože
Dobře. Děkuju za informaci. Víc stahovat, dobře. Pořídím, posílím Wi-Fi. Děkuju taky za zpětnou. Ale Marušku už je slyšet i v rádiu, jestli jste se všimli. No, no. Já bych tomu jenom dodal, že co se týká toho filmu, mě tam opravdu nejzajímavější přišlo právě to přerušení, když tam byl ten moment toho, jakože můžete, baterie je slabá, pokud chcete, můžete se připojit ke zdroji nebo něco v tom smyslu. To mě přišlo jako geniální, že to bylo takový to, jako taktik můžete aplikovat, vlastně jakoby praktikovat. A stejně tak vlastně tam bylo potom nějaký další přerušení ohledně toho internetu, že ten jako takovej už třeba jako tady může jako haprovat, tak můžete využít ten kosmický, si to tak můžeme třeba popsat. A všeobecně mě u takovýhle třeba filmu, určitě se budu snažit být stručný, jo? Nebojte se. Mě vždycky napadlo, že je zajímavý pozorovat vlastně lidi, kteří vyprávějí o svých vlastních zkušenostech, protože to třeba může inspirovat spoustu lidí, ale stejně pořád nejpodstatnější mě přijde si vytvářet ty zkušenosti svoje. Protože to je věc, kterou vám nikdo nikdy v životě nevezme. Až budete přesně v té situaci, kdy vás budou mít třeba za toho blázna, můžete mít nejlepší argument, a to je, já jsem to ale zažil. Jo, což bylo u spoustu těch věcí, co tam právě lidi sdíleli, tak kolikrát mi přijde fantastický, že aniž bych tyhle nějaký dokumenty nebo rozhovory kdykoliv dřív vlastně jako slyšel nebo měl možnost se s něčím takovým setkat, tak potom vlastně v podstatě popisoval jenom věci, které jsem dříve zažíval a jenom mě uklidňovali v tom, tak je to dobrý, tak buď nejsem sám blázen, a je nás víc, jo? Nebudu nikdy jako třeba sám. Ač ten jednotlivý projev samozřejmě může být trošku rozdílný, ale v těch základních věcech se to opravdu spojuje a zažil jsem i lidi po celé planetě skutečně, kteří prostě mají naprosto totožné zkušenosti, co mám já v rámci nějakých změněných stavů vědomí a podobně. A to nejenom na dnešní dobu, ale i historicky jako zpětně, jo? Že to je třeba stovky let, co se píše v nějakých knihách o věcech, které já jsem sám na vlastní kůži prožíval. A potom, když to seberete odvahu a někomu to případně vyprávíte, a ty ostatní by vás měli za takový ty divný, to je něco, co prostě o to nikdy nemůžete přijít. Přesně jak tam bylo zmíněný, jako je ten pocit toho propojení s tím celkem a tady to. A to mi přijde nejzásadnější, protože většina lidí, když něco podobného prožije, tak pak už jim to prostě nedá spát a musí nějakým způsobem znova to prožít nebo na tom nějak už pracovat vědomě nebo tak. Tak za mě stručně. Já to asi, Honzo, nechci řídit. Víte, já nechci, jakoby, aby jsme tady hráli tu hru, že já jsem ukecaný nebo tak, ale ty témata, jo, co víte, jsou opravdu jako komplexní. To, co ty si říkal, Jardo, jako se týká těch věcí toho porozumění, že něco je dál, než tam, co je jako vidět něco jakoby za tou oponou a tak dále. Víte, to jsou tak hluboká témata, že mě by opravdu potěšilo, kdybyste někdo projevil zájem jako o nějaké z nich. Jo. Třeba, když jsi ty mluvil, tak mě vyvstala ta otázka toho, co je to pravda. Třeba, jestli vás tohle zajímá. Pravda je, jo, že pravda není. Slyšeli jste tenhle výrok už někdy? Co? No jasně. A ta, z toho... Dneska jsme to probírali jak i v té Praze hodně, že jestliže připustíte, že pravda je, že pravda není, tak vlastně i připouštíte to, že ten sám výrok, to, že pravda je, že pravda není, není pravda, a tudíž není pravda, že pravda je, že pravda není. Jo, rozumím. Jo. A to se můžou zdát jako akademické debaty. A hele, zajímá vás tohle, nebo ještě... Pravda je, jo, výborně, tak někdo oponuje. Kdo si myslí, že pravda je jako? Mohl byste, jo, vy si myslíte, že pravda je, jo. A jaká pravda? Co, jaká pravda ve světě? Hele, jasně, samozřejmě, velká část toho může být otázka formulace nebo nedorozumění, nebo to, co považuji za pravdu. Já mám, vždycky, když mluvím o tom, tak mám na mysli objektivní pravdu, jo, která nezáleží na tom, jakým způsobem já vnímám svět, nebo že je prostě tam venku absolutní neměnná pravda. Jo. To jste měl taky na mysli? Absolutní. A co je podle vás absolutní pravda? Řekněte mi třeba jeden příklad, nebo tak. Bůh. No, helejte, to je zajímavý. No, dobře. Já vždycky jako k tomu přistupuju z toho jakoby racionálního hlediska, mě prostě zajímá ta, jakoby ten, víte co,
vědecký pohled na to, co já prožívám, protože jsem vychovávaný a celý život jsem prožíval jako vědec, rozumíte? Takže ty moje metody, které já se snažím používat pro to chápání těch základních otázek, tak se jako opírají ty vědecké metody. Jo. Teďka my všichni zkoumáme nebo prožíváme něco, co je specificky subjektivní. Že jo. Každý z nás prožívá svůj vlastní vesmír a tudíž to je vlastně z jistého pohledu to nejdůležitější, co je, ale teďka existují pak jakoby pravdy, jo, kde říkáme, no to je přeci objektivní pravda, to je pravda, která platí pro všechny, jo, že třeba každý stárne, jednou umře, nebo že rozumíte, zítra zase vyjde sluníčko a podobně. To jsou jakoby objektivní pravdy, které já se domnívám taky, ale už jsem zase, že z toho stává monolog, aby to, které tyto pravdy se ukazuje, že z mého pohledu, že jediný arbitr nebo soudce toho, co já ve svém vesmíru přijmu jako pravdu, tak jsem jenom já, protože hodnota pravdy má pouze takový význam, v jakém smyslu to umožní naplňování mého životního poslání. Jo? A to, jestli někdo říká, prostě, že existuje nějaká absolutní pravda typu, že třeba existuje Bůh, jo? Tak... Jasně, počkejte, já bych k tomu doplnil to, že ve smyslu existence na mě absolutní nezávislý pravdy, jo, tak pro mě ta pravda má takovou hodnotu pouze z hlediska jakoby subjektivního nebo sobeckýho, jo, jestli ta pravda něco přinese pro můj život. A já věřím to, že přijmutí absolutní pravdy toho, že vše pochází z nějakého zdroje, kterýmu někteří lidé říkají Bůh, některý vesmírná mysl a podobně. Takže přijmutí takového postoje jako pravdy, která pak ovlivňuje moje prožívání každodenního okamžiku, jo, tak si myslím, že z tohoto hlediska je to pravda, kterou já... Pardon, ten zákusek byl výživný, takže ta pravda mě pomáhá pro naplňování toho smyslu, ale i tak bych váhal jí prohlásit za pravdu absolutní, která bude stejně platná pro všechny ostatní. Rozumíte? Takhle bych to řekl. Co říkáte ještě jednou? Ano, správně. Výborně. Já tě, Honzo, zastavím. Já se teďkon zeptám. Já vím, že teda teďkon komunikuješ s pánem, jo? Ale jestli vy ostatní tomu rozumíte, co Honza říká, tak je to no dobrý. Jasně, já s váma jako ohromně souhlasím a vyzývám vás ostatní taky, abyste nesouhlasili. Nebo to, ale vy souhlasíte, protože... Právě, no, tak jasně. Já si toho, jako jsem vděčen za to. A je to jasný, protože nikdo z nás jako nedokáže... Víte co, jednu věc, kterou jsme nedávno taky jako probírali dost intenzivně, je, že my žijeme ve světě, tady na západě hlavně, který se tváří, že zná vlastně pravdu absolutní, že žijeme v takovém tom materialistickém paradigmatu, já nevím, jak můžu hodně provokativní, ale já si servítky, co? Já si servítky jako moc neberu, hele, ale nechtěl bych se někoho dotknout, protože my žijeme v paradigmatu, který víceméně vychází z marxisticko-leninského pojetí reality. Je to tak? To jsme se učili na škole, já jsem ještě měl marxismus, leninismus, to byl jediný předmět, z kterého jsem teda málem zahučel, jo. Ale to je skutečně paradigma, v kterém ještě dneska jako všichni žijeme, protože vlastně vědci nám neustále jako prokazují tu, že vesmír vzniknul velkým třeskem 13,8 miliard let před naším letopočtem, rozumíte, že se vyvíjel, expandoval, ta hmota chladla, až se vznikly prototypy galaxií, pak planety, že a na těch planetách se náhodou, prostě tím, že na to bylo dost času, jak se vytvořily složitější molekuly, které pak se přeměnily v nějakou to desoxyribonukleovou a tak dál, až vznikly vlastně živý organismy a vědomí. Jo? To je vlastně
marxismus, protože který říká, že hmota je jaksi prvotní, že jo, a to vědomí je atribut sebeorganizace hmoty. No, a teďka, když vy se na to podíváte vlastně, a teďka já jsem celý jakoby život svůj vědecký jako žil taky v tomhletom paradigmatu a snažil jsem se ho jako pochopit. Teď jsem viděl, že existuje kvantová fyzika, která tohle všechno rozvrací, která říká, že to, co vy pozorujete, jo, tam venku, tak není skutečný. Jo. Vy pozorujete jakýsi prostor variant, kde vaše vědomí má tu schopnost, že pozorováním toho prostoru variant vytváří informace, což je informa, jako to je forma v něčem, co není. Jo. To je formování v prostoru, který neexistuje v tomhle světě. A tím pak vzniká váš vjem, neboli zážitek toho, že jste. Jo? Takže to bytí, to, že my jsme, tak je vlastně důsledkem toho, že máte pocit, že já, subjekt, a stejně tak jako vy, kdokoliv, že jo, pozoruje objekt, což je prostor variant, který je neexistující, a tím pozorováním se vytváří informace, které jsou registrovány tím pozorovatelem a vytváří iluzi, že pozoruje něco skutečného. To je fascinující hra. Jo. Fascinující iluze, která je tak dokonalá, že většina z vás jo, je přesvědčená o tom, že prožívá skutečný reálný svět. Je tak. Kdo si myslí, že žije v objektivním reálném světě a kdo si myslí, že prožíváme iluzi snu, podobnou iluzi. Jo? Tak kdo je pro tu realitu objektivní? Je tady někdo takový? Co? Normálně jeden? Se nebojte to no, říct. Jako. No nebojte se, já tohle půjdem ven na chodbu, tam si ho vyříkám všechno. Jasně, takže vy si jeden, dva, tři, jo? Tak vy se domníváte, že žijete v objektivním reálném světě, kde vaše vědomí je jaksi náhodným produktem sebeorganizace hmoty. Helejte, jenom se to snažím sformulovat, jestli je to, na čem bychom se shodli. Jakoby. Jo, no. A teďka, že vy něco pozorujete, a to je skutečný, že jo? A to, co vy, jak to pozorujete, tak to pozorování jenom odrazem té skutečnosti, co je tam venku. Řekl jsem to správně? Já bych do toho tolik chaosu zase jako nevkládal, ale poslouchejte, nebo vy jste chtěla něco říct tamhle ještě? Ne, jako hele, nevadí vám to, že jsem to tak... My jsme to čekali. Jo. Hele, jasně, hele. Podívejte my se. Máme jiný reality, Honzo, no. Zase. Jasně, hele, tak já zkusím jenom, to je opravdu jako ze vší pokorou, nebo tak to není diskuze, že bych vám chtěl něco vyvrátit, nebo rozumíte, jenom je to zajímavý, prostě podle mě zajímavé téma, protože my všichni od narození až do smrti, od rána do večera prožíváme něco a čemu bychom se jako třeba rádi snažili porozumět, jo, a já si myslím, že s tím jako spousta lidí jakoby bojuje, má s tím problém, neví, co to vlastně je ten prožitek, takže já to považuji za důležitý, vy asi taky, že jo. No a teďka helejte. Vy se domníváte, jo, že pozorujete něco objektivního, co existuje nezávisle na vědomí, na tom, jestli to někdo pozoruje nebo ne, a že to objektivně je skutečný na tom pozorování nezávislý. Je tak, jo, je to objektivní, klasická definice. A teďka, jak ten vjem toho, co tam venku jako pozoruju, vzniká? Vzniká tak, že někde nějaké světlo, třeba slunce nebo tady ty reflektory, ty vyzařují elektromagnetické záření ve formě fotonů, jo? Ty dopadnou na ty vaše obliče, svetry, nohavice a podobně, odrazí se ve formě elektromagnetického záření s jistou frekvencí, dopadnou na sítnici mého oka, jo? Souhlasíte se vším pořád? Tam vyvolají elektrický signál, jo, který propaguje pak nějakou rychlostí neurální sítí, neuronama, rozumíte, tou mýho těla a dostanou se někam někde v mozku. Jo, a jsou to signály, které jsou elektrické. Vy můžete vzít voltmetr, píchnout si ho do hlavy a naměříte ty průběhy těch signálů. Jo, a kde tam je ten svět? Jo, ten, když píchnete tu elektrodu do toho mozku, jak tam uvidíte ty signály, ty vlny, ty různé frekvence, jo, ale nikde tam není
bílá barva, chuť česneku, rozumíte, pocit chladu, nic z toho tam není. Rozumíte, je tam frekvence, vlnová oscilace elektrická, která má frekvenci 10,5,7 MHz, cokoliv plácám teďka, a nic jiného tam není. A teďka se někde v tom mozku všechny tyhle ty vibrace prolnou s vibracema, které přicházejí z dalších senzorických orgánů, uši, chuť, že jo, co ještě máme a tak dál, co jste říkali? Čich, no ale co ještě? Hmat a co ještě? Cit, pocit hladu, pocit třeba sexuálního zhoršení, to jsou všechno senzorické signály, rozumíte? Říkal jsi sexuální zhoršení? Sexuální, co jsem řekl? Co? Sexuální zrušení, jsem řekl, ale víte co, jde o to, že těch jakoby těch senzorických signálů, jo, jsou podle védské literatury podle mě 144, což si dobře pamatuju, protože 144 je 12 na druhou. A když otočíte 12, tak dostanete 21 a 21 na druhou je 441, což je 144 taky v obrace. Chápete? Jo, to se... No nic. Já vás pustím ke slovu, potom jasně. Hele, já už jsem skončil v podstatě, jenom chci říct to, že ty vibrace, jo, se někde prolínají v tom mozku, jo, dejme tomu, a vytvoří nějakou interferenci signálu, která se dá v podstatě popsat čísly. Jo, frekvence, ta frekvence, druhá frekvence. A nikde tam není žádná barva, žádná chuť, žádný pocit. Je to úplně přesně jako v paměti počítače, jo? Kde se prostě sejde digitalizovaná fotografie krásné dívky, jo? Rozložená na sadu jedniček a nul, ale v tom počítači je prostě ta série těch jedniček a nul a žádná tvár, žádná barva, žádná dívka, ke který byste mohl mít nějaký vztah, nebo to tam není. Prostě 1-0-0-1-1-0 a přesně tak je to v mozku. Rozumíte, jo? A teďka, kde se teda bere jako to, že já něco vidím? Položil jste si někdy tuto otázku? A teďka ještě druhá otázka. A kde se vlastně formuje to, co vidím? Jo? Podle tohodle schématu, ke kterému se hlásíte jako se vší úctou, jo? Tak je to, co vidím, je sformováno tam venku někde. Že jo? Podle toho, co já říkám, se to, co vy vnímáte, nemůže sformovat nikde jinde, než někde uvnitř vaší hlavy. To, co já pozoruju, jo, je zprostředkováno narrativem, který říká, něco na mě dopadá, něco cítím. To se přemění těma detektorama, uši, oči a něco všechno, se přemění na elektrický vibrace, který se někde v mozku uvnitř vaší hlavy spojí a vytvoří mentální holografický obraz toho, co pozorujete. To, co vy pozorujete, vy se totiž logicky nemůžete dívat ven. Vy se vždycky díváte dovnitř. To je úplně stejně, jako když tady máte kameru, která to natáčí, ta kamera taky prdlaj svidí. Rozumíte, ten obraz se kanálem dostane do toho počítače a v tom počítači se vytvoří ten obraz, který se pak dál může na něco promítat, na zeď nebo cokoliv. Ale samotný ten obraz není to, co vy pozorujete. Pozorujete jakoby v tom počítači, na tom projektoru, v té hlavě, vevnitř. No to nemůže být venku. Já teďka si nejsem úplně jistý, jestli to říkám dost jako... Chápete? Dá se proti tomu něco vůbec jako namítnout? Co? Hele, zamyslete se prostě... Ano, hned vám. Zamyslete se prostě nad tím, kde je to, co pozorujete prostě, jo? A uvědomte si jenom, že celý ten narrativ, jo, je prostě geniální konstrukt, prostě to, ale že logika toho, že já, rozumíte, to je naučená stereotypní prostě věc toho, že takhle to mají všichni se mnou souhlasí, takhle to je prostě, to je tam venku, že jo, když si šáhnu, Maruška to cítí, že jo, a tak dále, a tak dále. To je stereotypní myšlení, jo, ke který jsme všichni vychovávaní a ještě k tomu, aby jsme nad tím ani moc jako nepřemýšleli. Jo. Když to vezmete opravdu na dřeň, jo, tak zjistíte,
že to, co vy pozorujete, i kdybych byl poslední marxista, leninista na světě, jo, i kdybych uznával prostě jenom hmotu, všechno to, stejně nemůžu připustit to, že pozoruji něco tam venku, ale že moje mysl pozoruje něco uvnitř mý hlavy, chápejte, jo? Proto třeba Egypťani používali trepanaci mozku. Víte, co jim vyvrtají? Díru odkryli, protože věděli, že když se ten mozek jakoby sám, který je celý váš život uzavřený vlastně v temnotě, že jo, tak když on sám jako je ozářen tím světlem, tak oni věřili, že to jako přináší opravdu stavit pozvědění vědomí, což jim věřím, jo, to určitě jako trepanace mozku, ale jsou jiný metody. Takhle, tady paní se chtěla zeptat, víte. Jestli já svoje vlastní, jako svůj vlastní výpočet, já jasně, jestli ho mohu, hele, to je celý vlastně, to je celý jakový to hnutí toho sebetransformace a to je vlastně o tom, že vy, když jste dostatečně jako už šílený v tom, že připustíte, že by mohlo být něco na tom, že ta objektivní realita je výsledkem produktu algoritmického, algoritmických výpočtů, který by... A jsou, věřte mi, že fakt to tak je. Cokoliv vy prožíváte, jak je výpočtem, je výsledkem algoritmických výpočtů, ať už vědomých nebo nevědomých, jo, který vytvářejí... Ten já už vím, už to, co? Ne? No? Já jsem jenom chtěl poprosit, že když budou otázky z publika, jestli bys to mohl zopakovat, nebo všichni eventuálně, ať je to slyšet i na kameře. Ať ví, já myslím, že my klidně můžeme s Jardou dát mikrofony, můžete je nosit to... A tak my jsme došli k závěru, když tady evidentně neexistujeme, tak ani nemusíme nic říkat. Já jsem moc zlomlo, já už to dopovím. Ne, Honziku, my víme, no, no, Ježíš Maria. Já jsem slíbil, že se budeme dělit jasně od čas. Hele, posledně, já to doodpovím. Jo. Tak vy, když připustíte, jo, že to, co prožíváte, je důsledkem algoritmu vědomých, nevědomých, který běží na operační jako síti toho celého těla, toho vašeho vědomí, tak zjistíte, že vlastně vy jste ten, kdo má i možnost ty programy měnit nebo vymazat si ty viry, rozumíte, potlačovat ty viry, které takový ty jako parazitní programy, který ve vás běží, co si o mě myslí ostatní a budou mít zítra ještě peníze na splátky. Já nevím, cože, rozumíte, všechny tyhle ty programy vy můžete přeprogramovat. A teďka jenom závěrem chci říct, že já jsem třeba... se snažím jakoby vlastním příkladem, protože vy můžete říct spousta slov, spousta teorie, ale k čemu je to jako dobrý, že jo? Já třeba v té fyzice, která je tak obrovsky rigidní, jo, kde se říká prostě třeba teorie elektromagnetu, tam není co vymyslet, to je 200 let stará teorie, co kdo by tam rozuměl, tak já se pomocí tady těch metod, jo, přeprogramování a otevření se tomu tvoření, jo, snažím lidem ukazovat, že lze cokoliv, že i v takovéhle věci pomocí prostě myšlenek Nikoly Tesly a podobně, že my můžeme vlastně třeba přepsat celou historii vědy ve smyslu, že jsme třeba objevili úplně nový typ elektřiny, jo, který má obrovskou souvislost i vlastně se spiritualitou ve smyslu, že já, když tak, kdyby vás to zajímalo a měli jste fakt zájem, tak já vám můžu ukázat část své prezentace, kterou bychom mohli tady a v druhé polovině. Tak a tím jsem jako... Děkuji. Tím jsem si řekl zhruba všechno, co jsem dneska chtěl říct, takže se s vámi... Ještě teda povídejte. Tak no... No jasně, helejte. Otázka zněla, jestli budeme potřebovat jaderný elektrárny, anebo se můžeme spolehnout na tenhle typ energie. Můžete se spolehnout rozhodně, a ještě vám můžu říct, že tyhle všechny technologie, o kterých jako pravděpodobně i vy, ta otázka k tomu směřuje, tak existují, jsou prokázané. Otázka jenom je, až vy se jakoby proberete, promiňte, a budete to fakt chtít, v rozporu i s tím, co vám jako říkají v tom rádiu, v televizi, rozumíte, že tam je z komerční zájmy, které prostě nejsou samozřejmě jako v souladu s tím, aby byste všichni byli jako jak nezávislí, jako vy chcete prostě mít energii jako zadarmo a co bude ten čes, jako chápete, jo?
No. A víš, že jsi na tu slečnu nebo mladou dámu dal teď obrovský jako břímě, protože jsi říkal, až vy se proberete, no. až vy budete chtít, no, tak pak to celý bude. Tíha světa je na vás, povídejte. Jasně, otázka je, jestli je možný, že technologie, které dneska nazýváme jako volná energie, které by poskytovaly volnou energii, jestli už existují třeba 40 let nebo něco takového. Moje odpověď na to, že tamhle pán říkal stovky let, že jo, je známý, že od roku 1905 už některé takovéto technologie se používají. Tesla jich měl několik, v Švýcarsku běží, je tam taková společnost uzavřená, jmenuje se to Testatika, tam mají taky generátor volné energie. Helejte, dneska je zakázané slovo ve vědě, když někdo řekne takzvaný over unity, to znamená stroj, přístroj, který spotřebová elektrickou energii, produkuje elektrickou energii. Over unity znamená, že vyprodukuje víc, než spotřebuje. Jo? Takže over unity je jako zakázaný slovo, rozumíte, to je perpetuum mobile, jste se zbláznil, že jo, jenže, jak všichni víte, těch over unity zařízení máme prostě na každý druhý střeše je fotovoltaika, tam má ten koeficient over unity je 18 až 20, jo, ale ta fotovoltaika vyprodukuje 20x víc elektřiny, než spotřebuje, jo, a teďka vy řeknu, no jo, ale to je prostě slunce, máte k tomu ten narrativ, jenže, já říkám, prázdný prostor, kvantová fyzika, prázdný prostor není prázdný, všude je energie, kam se podíváte a spousta jako filozofů, vědců a podobně to dávno ví, že tyhle ty zdroje jsou nám k dispozici, které umožňují, aby vy jste prostě mohli se odpoutávat od toho od těch globálních závislostí a vytvářet si lokální nezávislý komunity, kde nic, a teď je to opravdu jenom na vás, prostě na nás všech, až to fakt začneme chtít, a nebudem se bát prostě a nebudem závisí na tom, že nám někdo říká, co jde a co nejde. Rozumíte? Já mám jednu nejdůležitější otázku a to je vzhledem k pořadatelům, jestli budeme mít nárok na honorář, když tady nic jako nepředvedem. Ne? Tak já bych tak něco teda řekl. Ne, teď my jsme v poli, ve stejném poli, jako je Honza, jedno pole, takže máme i jeho honorář. Tak to je v pořádku. Mě k tomu napadlo, co on říkal, protože já opravdu nevěřím na náhody a ty věci, když jsem si představoval třeba, jestli tady budu o něčem hovořit nebo takhle, jak o tom právě Honza hovořil, akorát z toho vědeckého hlediska. Já pochopitelně vůbec nepoužívám tady ten typ jakoby uvažování, protože jsem na to prostě úplně blbej. Jo, ve většině případů rozumím těm jako výsledkům, ale ne těm postupům, kterýma k ním vlastně dochází. Jaro, takže jsi taky nerozuměl ani slovu to, z toho, co Honza říkal. Vo špičce, jo, dobrý. Tam jsem se chytal celkem. Ale je právě zvláštní, že přesně, že Honza velice vzdělaný člověk, pochopitelně, já opravdu jako systémově totálně nevzdělaný a i tak docházíme vlastně jako k stejným závěrům a jsme schopni vlastně jako najít společnou řeč, jo? Což by někdo jako řekl, já jsem vyšel ze zvláštní školy, Honza prostě vystudoval, já i nevím co, nebudu radši jmenovat, ale mnoho a přesto si vlastně rozumíme, jo? Že by mi někdo řekl, budeš si někdy povídat s kvantovým fyzikem a ještě se s ním navíc jako rozumět, tak by řekl, že asi jako trošku mešuje, jo. Ale ty věci, které Honza popisoval, tak já jsem třeba, já nebudu dávat ty odpovědi, co dává Honza, já dám další akorát otázky. Jo. A jak je možný, že já jsem osobně prožil 13 let v nějakém určitém stavu vědomí, který, kdybych ho hodně zjednodušil, tak bylo, že jsem si vytvořil prostor, v kterém jsem žil, který ke mně byl extrémně nenávistný. Jo, já jsem prožíval opravdu to, že v podstatě vesmír nějakým způsobem a všechny lidi a všechny zvířata, dokonce i všechny rostliny, nějakým způsobem se mnou mají nějaký problém. A dávají mi to značky najevo. Jo, ve formě toho, že mě nutili k sebevraždě třeba a takovýhle věci. Jo. A trvalo to 13 let, ale pro mě to nebylo něco, co by se mi zdálo. Pro mě to bylo úplně stejně reálný, hmotný, jakože tady sedím, mám tady ten mikrofon na sobě, mám ty tepláky, snad teda. Vidíte, že jo, nejsem tady nahej, to je dobrý. Je to v pohodě, ty zelený tepláky, přesně. Voní česnekem. Jo, a jak je pak možný, že jsem se dostal v nějaký určitý části života prostě k nějaký knize, která, dejme tomu tohle, ne přímo vyvracela, ale nabízela trošku jiný úhel pohledu na to, proč to vlastně prožívám. A dotkla se tam jenom jemně něčeho, nad čím jsem zauvažoval, i jako nevzdělaný člověk prostě,
A dotkla se přesně toho, jestli náhodou by nemohlo být něco na tom, že tu realitu vytváříme sami. A já v tu chvíli, jenom když jsem dostal tu možnost se nad tím zamyslet, tak skutečně v tu chvíli se stalo něco, co nedokážu vysvětlit, jak se to stalo, nebo proč se to stalo, ale změnilo kompletně celý, ne vnímání, ale strukturu té reality. V té realitě se změnily fyzicky věci. Já jsem do té doby měl daleko nižší spektrum vnímání barev právě. Ten svět byl prostě fyzicky šedej. Opravdu takový jako temnej, ponurej prostě. I když bylo hezky, furt bylo hnusně v podstatě. Jo, lidi, když na mě koukali, tak se na mě nesmáli, tak se na mě mračili. A nebo se smáli takový jako teď uvidíš, jo. A najednou prostě lusnutím prstu, jenom tímhle dovolením si nějaký úvahy v podstatě, jakože by nějakým způsobem se mohl mít já nějakou kompetentnost k tomu to nějak ovlivnit. Jenom ta možnost samotná. Najednou způsobilo to, že se to úplně celý otočilo v tom prostoru. A já opravdu lusnutím prstu najednou začal vnímat barvy. Najednou v tom prostoru nebyly ty démoni, který jsem fyzicky doma viděl, tam poletovali ve vzduchu, vycházeli z prostoru, z dveří a mluvili ke mně a tohle. Tak najednou všichni zavřeli hubu, odstěhovali se asi do nějakého jiný verze reality nebo tohle. A otočilo se to úplně obráceně. A najednou říkám, tyjo, ten prostor je docela hezký, ten svět je celkem fajn. Jednou takovou jako nepartnerou, to nebyla ani myšlenka. To byla úvaha nad tím, jestli bych mohl o něčem takovým vůbec přemýšlet. A říkám, tyjo, to je zvláštní, že jo? Najednou jsem převzal tu zodpovědnost. Říkám, když jsem si byl schopen vytvořit vesmír, který ne vnímám, jako že si ladím to, jak ho vnímám, jo? Že si vybírám, že to chci vidět jinak, ale že jsem ho dokázal přetvořit v té fyzické hmotě. Že najednou fyzické věci, které jsem byl schopen vidět, šáhnout si na ně, komunikovat s nima, v tom prostoru nebyly. A já jsem si řekl, tak to bych to mohl využít, tu moc, kterou jsem objevil vlastně v sobě, že aha, já mám kontrolu nebo nějakým způsobem dokážu ovlivňovat, co se kolem mě děje. Teď říkám, tak si to pojďme udělat hezký, ne? Jo, když jsem prošel peklem a tvořil jsem si tady prostě peklo a vím, že ho dokážu stvořit, vím to dobře, nepotřebuju k tomu vědecký důkazy, který mi řeknou, že to je blbost, protože jsem to prožil, vím, že to jde. Říkám, tak to zkusím udělat obráceně, ne? Celá logicky, jako trošku líp se žije v tom hezkém světě, než jenom v tom pekle. A systematicky jsem začal pracovat nad tím přetvářet právě ty programy, dovolovat si čím dál tím víc skandální typy uvažování v rámci toho, jak jsem vlastně jako mocnej, trošku se tak jako pasovat s tím kolektivním polem, který říká, že tohle všechno je obrovská pícha, takhle se povyšovat a jako pasovat se do role Boha. Říkám, no ale jinak to nepůjde, než si připustím, že tu tvůrčí energii nějakým způsobem mám a že dokážu něco podobného. A opravdu jsem na tom systematicky začal pracovat, až jsem to v podstatě dostal do druhého typu extrému zase. To jsem tady byl chvilku vyvolený, jo, hodně tady na mě čekalo to lidstvo, až se konečně Jarda probudí. Tak jsem se naštěstí teda probudil. Spoustu lidí čekalo na to, až tady spasím planetu a vesmír. Naštěstí to už netrvalo těch 13 let, to už trvalo jen takových pár týdnů, kdy jsem se z toho tak jako oklepal a už jsem kolem sebe měl lidi, kteří mě zase uměli v těch myšlenkách trochu jakoby usadit. Nicméně jádro pudla je v tom, že po nějaký době se skutečně zadařilo. Já momentálně žiju v prostoru, s kterým jsem naprosto spokojený. Ať se v něm dějou naprosté šílenosti pro některé lidi. Já z nějakého záhadného úhlu pohledu prostě tam vnímám i v těch šílenostech nějaký typ harmonie, nějaký typ smyslu, proč se tyhle věci vlastně dějou. A skutečně se to úplně stejně přetvořilo v tu realitu. Jo, to, že dřív vůbec nikoho nezajímalo, co si myslím, nebo v kterém světě žiju, tak se otočilo to, že dneska jsou tady dokonce přítomní lidi a možná někteří i přišli proto, že je třeba zajímá, v jakém světě žiju. Úplně pravý protipol. Když se na mě někdo zamračí, tak se na mě asi mračí z nějakého určitého důvodu a já jsem za to rád, protože mě to zase může někam posunout, protože řeknu, to se vlastně mračím sám na sebe. Jestli já vytvářím tu realitu a potkám člověka, který je naštvaný, potkávám jenom část vědomí sebe samého, který je s něčím nespokojený. Takže můžu říct každému v životě, který ho potkám, a na první pohled se jako jeví, že se chová tak, jak se mi nelíbí, tak mu můžu vlastně jako poděkovat, že potkávám nějakou část sama sebe, o který jsem vlastně nevěděl do té doby, nebo jsem ji upozaděval. A říkám, aha, tak tady potkávám, to je přesně ten princip, to ty jsi mé druhé já, jo, že všichni potkáváme v tom prostoru vlastně jako sami sebe. A bylo mi to výbornou učební metodou, jo, než se vyhybat tomu, co se mi nelíbí, tak jít vstříc tomu, co se mi nelíbí a koukat, co to má pro mě. Já jsem teď pochopila, ano, já tady sedím mezi váma, takže já jsem vlastně něco mezi kvantovým fyzikem a pitbullem. Debilem. Ne, pitbullem. V pohodě, tady. Mě debil neuráží. Ne, to vůbec, to jsem takhle vůbec nemyslela. Já jsem na to hrdý, neber mi to. Jako. Jo, tak promiň. Jakože osvícený může být i úplnej debil, to si myslím, že je dobrý, jako, to mi neberte. Ale mně se moc líbí, co říká, že mám pocit, že to je vlastně jenom o tom rozhodnutí. Že jsem se rozhodla, že to bude jinak. A že když se... Teď jsem byla s dcerou v Praze.
Vlastně je to to, jak jsi říkal vzadu, že o Pražácích, že se mračili. Opravdu, my jsme stáli před Masarykovou nádražím a mojí dceři je 16 a je takový tý, jako pubertě, ale už je moudrá, jakože už, nebo ona vždycky byla moudrá, ale už já jsem pro ní ten parťák, už nejsem ta divná máma. A tak jsme tam stáli před tou Masaryčkou a jsem pila kafe. A říkám, podívej Eli, jak se všichni mračí. A koukla jsem se na tu dceru a ona. A říkám, pojď se usmát. Tak jsme se tam stoupili a jenom jsme se začali usmívat. Jakože že si s tou děláme tu srandu. A začali chodit lidi a začali se usmívat. Takhle jednoduchý to bylo to rozhodnutí, jako prostě si to přetvořit. Takže se mi to líbí. A vlastně mi přijde, že to takhle jde i v těch větších věcech. Jo, bejt naštvaný na něco je jako zajímavá volba, ale lepší volba je rozhodnout se. Ano, prožít si tu emoci, jako fakt mi to štve, že někdo hází odpadky na zem. Jako nelíbí se mi to, ale buď můžu bejt v té emoci toho pekla, bejt naštvaná a prskat. A nebo se můžu rozhodnout, že pro to něco udělám. A že to nedělám za toho člověka, který to udělal, ale že to dělám pro sebe a vlastně pro to pole. Já se trošku, kluci, budu vracet k tomu filmu, jo, zase. Protože když třeba začaly covidy a války a tak, tak po té vždycky úvodní panice, kterou jsem si prošla, která trvala 3-4-5 dní, jakože jsme umývali veškerý nákup savem, včetně rohlíků a tak, protože nikdo nevěděl, co bude, že jo, a jak ten covid s náma to. Tak pak, když mi došlo, že o co jde, tak jsem vlastně zůstala v klidu. To bylo to jediné, co mi šlo. Já jsem nemohla jít nikomu nikam pomáhat. Vůbec mě to nepouštělo nikam jako dělat nějaký humanitární něco, šít roušky, nic. Já teda neumím šít. Ale zůstávala jsem v klidu doma. A teď mě třeba volala kámoška, říká, ty vůbec z toho nejsi nervózní, co když umřem? A říkám, ale mně přijde, že to je moje práce, sedět a být doma v pohodě a v klidu a vlastně to vysílat nahoru. To je celý. A ten film mi to zase potvrdil. Mně se líbil. No. Tak to jsem jenom chtěla odlehčit. Honzovo kvantovou fyziku a tvoje peklo. A vrátit to malinko k tomu filmu a teď to zase nechávám vám. Já jsem ještě si vzpomněl na jednu věc, která byla tak jako mezi toho, že jsem se já byl v klidu a narážel jsem na ten klid, který už jakoby přichází. To byl jako mezi stupínek, než se to jako ukotvilo v tom vědomí. A vzpomněl jsem si na jeden konkrétní případ, kdy já jsem dřív byl docela jako aktivní v rámci nějakých jako protivládních demonstrací a takhle. Nějakou dobu jsem tam jako viděl řešení vyházeckých oken a něco podobného. Pak mi došlo, že to asi takhle jako úplně nepůjde. Ale v tomhle takový etapě, což byla teda věc, kdy já jsem si sám u sebe uvědomil, že jsem v životě udělal nějaký kus práce. A myslím, že jsem na sebe byl relativně přísný. Já jsem se ocitl v období, kdy jsem opravdu nebyl schopný opustit byt, aniž bych měl minimálně třeba 2 promile alkoholu v krvi. Jo, protože za těma dveřma prostě, ono to bylo i v bytě, ale všude venku to bylo horší. Tam čekali lidi za těma dveřma, na těch dvorkách, před tím barákem. Takže opravdu jsem nebyl schopen dojít ani s košem. Nějakou prací, přeskočím pár měsíců, možná let, jsem se dostal do situace, kdy samozřejmě čím víc lidí bylo, tím to pro mě bylo horší. Jo, protože prostě tam bylo víc těch věmů a víc to peklo a víc jako jsem se cítil ohrožený, protože davy a tohle. Tak jsem se ocitl uprostřed jedné z největší demonstrace, co tady kdy byla. Bylo to kolem 100 000 lidí, co tam opravdu jakoby fyzicky bylo. Já jsem stál uprostřed toho davu, úplně střízlivý a byl jsem úplně v pohodě. Jo, vůbec žádný jako paniky, žádný hrůzy, nic mě tam neohrožovalo. A byl to první moment v životě, kdy jsem si sám sebe dovolil pochválit. Říkám, tak to si už asi něco dokázal, aspoň trošku. Jo, mně přijde, že spoustu z nás čeká na takovýhle jako velký věci, než si dokážou dovolit si uvědomit, že prošli nějakým procesem, nějakou proměnou, nějakou změnou. A že tohle vnímání té změny je velice důležitý individuálně u každého člověka. Aby si byl vědom nějakého procesu vlastně, jo? Že už není tím, kým byl. Ono to fyzické tělo nám to dává jasně najevo. Jo? My už zítra nebudeme takový, jaký jsme tady byli dneska. Jo? Zcela úplně jako, nejspíš je to tak, jo? Že stejně procházíme nějakou proměnou. A přišlo by tam ještě to zajímavé, že potom říkám, tak když se dokážu ocenit, a samozřejmě přišla obrovská úleva za takhle velkou věc, jako, nebo já jsem ji vnímal malou, jo, říkám, já se začnu chválit za daleko drobnější věci, protože mi to udělalo ohromně dobře, jako, tady jako, to bylo fakt hrozně příjemné. A tak jsem zmenšoval ten prostor jako toho, co jsem, vlastně ty nároky na sebe, jo, co se týká nějaký transformace, změny a takhle, tak jsem je snižoval, až byly úplně nepatrný. Já už jsem se chválil za každou hovadinu. Pak jsem šel do ještě takového levelu upgradeu nad to, a to je, že jsem se začal chválit i za věci, které se mi nedařily.
To byl opravdu level, doporučuju, naučte se to, skutečně to jde. Takže já když něco pokazím, nebo takhle, tak se za to taky pochválím. Řeknu, Jardo, tak tohle si posral úplně geniálně. Jako tohle, tohle by jen tak nikdo nezvoral. Jako to na sebe může být pyšnej. A já na sebe fakt pyšnej jsem. Protože i to je ta jedinečnost, jo, kterou vlastně máme k té dispozici. Ale abych se vrátil na chvíli ještě k té demonstraci, že to byl takový ten mezikus, tak bylo zvláštní, že já jsem byl v klidu a čekal jsem, že kolem mě teda bude ten klid taky. A v tu chvíli mi to ještě nějak úplně nefungovalo, protože tam naopak mám pocit, že posilovalo takový to nutkání, že teď je ten správný čas na to všechno. Takže tam se tak jako rozohňovali ty lidi kolem, ty řečníci taky. A bylo zvláštní, třeba se mi připomněla nějaká paranoia z minulosti, nevím. Ale všiml jsem si, že jsem byl velice asi podezřelej některým těm policistům. A ty policisté, co tam jsou, tak oni opravdu vás monitorujou. Skutečně tam mají prostě lidi, co vás točí a takhle. A já byl fakt středem té pozornosti. Jo, ty lidi, co tam řvali a ječeli, těch si nikdo nevšímal, na to byli zvyklí. Ale uprostřed davu tam stál takový týpek v pohodě, tak se tak jako koukal jako po tom prostoru. Myslím, že jsem byl sakra podezřelý, jako víš, jestli náhodou tam nemám něco pod bundou nebo něco takového. Pak se to teda změnilo. To byl přesně takový ten mezistupeň toho, kdy jsem ještě narážel na, dejme tomu subjektivně nějaký vnější jako vjevy, že neovlivňuju to, co se kolem mě děje, pak se to vlastně překlopilo na stálo a už opravdu to, jak člověk vlastně ovlivňuje sám sebe, nebo jak vnímá, tak skutečně se projektuje prostě do té reality jako zcela bezpodmínečně, to je v pohodě. Honziku, já jsem ti jenom chtěla říct, že klidně ještě můžeš něco říct. Jo, jako to je v pořádku, mě by třeba zajímalo, jak se tady ta dáma ptala na ten restart jako na počítači. Ty si řekl, že to jde, ale neřekl si, jak se to mačká. No, dobře. Ale jestli můžu teda, tak já bych nejdřív reagoval na to, co ty jsi říkal o tom, že když člověk změní svůj postoj k těm situacím, které prožívá, jo, a neboli, víte co, nejdřív řeknu jednu myšlenku. Já jsem mnoho let studoval jako filozofický spisy, jo, anebo takový ty staroindický védy a mudrce, rozumíte, mystiky, Květoslav Minářík, říkal vám to někomu něco. A vždycky tam zaznělo spousta výroků, který mně připadly jako, že asi budou tak jako, že jo, asi to tak nějak bude, ale až po desítkách let mi dochází teprve skutečný význam toho, co ty výroky znamenají. Rozumíte, když se vaše hlava jako to vědomí otevře pak na určitou úroveň toho, že může vnímat tu podstatu, jo, tak pak se vám teprve začnou ty, jako ty pravdy vyjevovat ve svý, jako bych řekl, nahotě. Jo. A jedna z nich je, že chceš-li věci kontrolovat, jo, tak se vzdej jakýkoliv kontroly. Jo? Rozumíte? Že až tím, že se vzdám jakýkoliv kontroly, tak teprve teď vlastně dostávám ten prožitek pod kontrolu. A jako říkáte, že vám je to všem jasný, mě to trvalo takových let, rozumíte? Než se, já vám řeknu jednu, jestli můžu teda krátkou příhodu, co se nám stalo s Blaničkou, tamhle manželkou, jsme jeli na konferenci do Číny někam, Wuhan to bylo někde ještě v roce 2017, 18, něco takhle, dlouho už je to, před covidem ještě. A já jsem, byly doby, přiznám se, že jsem dvakrát měsíčně minimálně jezdil po světě po konferencích a na různé workshopy, konference, nějaký schůze vědecký a tak, takže jsem dvakrát měsíčně minimálně lítal někam v Americe, rozumíte, po světě, co já jsem jako uhlíkovou stopu, já jsem musel taky vyprodukovat, rozumíte. No a proto to neříkám, vy jste mi to odpustili určitě, protože teď se snažím ty volné energie rozumít a tak dále. Dobře, a teďka, a měli jsme, a já všude chodím jako pozdě, jo, ale na to letiště, já jsem to měl vždycky vypočítaný, takže chodím třeba čtvrt hodiny před tím odletem, víte, a tak nějak prostě, že třeba když půl hodiny před odletem letadla bejváme už třeba na letišti, Blanička to nesla vždycky velice těžce, protože ta je naučená chodit všude včas a teďka tak už ona s těma kuframa tam stála, teďka já ještě v posteli a to. No a teď jsme letěli do toho, to bylo ostrov Wuhan, viď, Wuhan, někde prostě úplně dole na jihu v moři, takový nějaký krásný čínský ostrov
A já jsem říkal, hele, letí nám to v 10, to znamená, že musíme být za 10 minut 10 na letišti, že jo, tak budeme stávat v 9:30, to ta... A Blanička vždycky se zblázně, a ta už je 2 hodiny předem, že jo, připravená to. No a já jsem ten den, co jsme jako ráno měli v 10 letět do toho Wuhanu, což byla asi 20-hodinová cesta s 3 přestupama v Šangaji, tamhle, tuto, tak jsem se nějak ráno zbudil, přeci jenom o trochu dřív, a říkám si, podívám se, jestli to fakt letí v 10 a jestli to třeba v 10:10, že jo, že by se mohli o 10 minut díl spát. No a když jsem vyndal ty letenky, tak jsem se ještě jedno a pak na tom žourám, říkám, aha, ono to letí v 10, ale z Bruselu, jo, a do Prahy, z Prahy to letělo už v 8 a bylo, rozumíte, 7:45. No a takže já jsem tentokrát jako trošku podlehl panice, jak jsem v županu vyběhl na ulici, protože my nemáme signál, víte, a volám taxikáře, to. Naštěstí Blanička to nějak měla, takže já jsem letěl to v taxíka, já jsem nasedl v pyžamu, Blanička, to nějak ty kufry tam nějak byly a teďka jsme si sedli do toho taxíka a říkám, prosím vás, pane taxikář, my jsme to spletli, trochu pospícháme, mohl byste trochu rychleji, kdyby pokud, a já to všechno zaplatím. Pá, jasně, šéfe, dal tam 2 a jeli jsme 30 celou dobu, jo. A, no a my jsme, jak jsme seděli v tom taxíku, jo, a proč to říkám, jo, že jsme si řekli, prostě jsme se na se podívali z Blanička a říkám, hele, má to tak být, rozumíte, jo, je to prostě, tam jet hold nemáme, jo. Blanička s tím souhlasila, výjimečně. No a tak jsme se tak jako uklidnili, uvolnili a jenom jsme si řekli, podle Jardova Duškova pravidla 5. dohoda, myslím, je to, že dělej ty věci jak nejlíp, jak umíš, ale rozumíte, celý, jako co se dá. Tak jsme se řekli, že prostě nikam nepoletí, ale když už jsme seděli v tom taxiku, tak jsme řekli, dojedem tam, jo, na to letiště a prostě uletělo, pojedem zpátky. No a teďka, když jsme přijížděli k tomu letišti, tak já říkám ještě, Blani, ty tady počkej s těma kuframe, já tam dojdu se jako zeptat, rozumím, když už jsme tady, tak já tam půjdu, jako, rozumíte, na ten check-in, když už tady jsme, tak sám půjdu zeptat. No a teď jsem tam jako příběh, povídám jí Šangaj, Wuhan a tuto, a on jste se zbláznil, to už je dávno, a já povídám, děkuju, to jste moc hodná, nashledanou, hele, jí to vy, vedlo z rovnováhy tu letušku, nebo tu, co tam, stejně jak ty říkáš, prostě, že jsi byl v klidu, takže to vyvedlo ty policajty a říkali, to je, ta letuška, když viděla, že já jsem řekl děkuji, nashledanou, tak cože, jako, vy nebudete tady se válet po zemi a tlouct pěstičkama do... A já pám, nemějte se krásně, nashledanou, a ona pověla, tak počkejte chvíle, vzala telefon, někam zavolala a pověla, cože, 10 vteřin, máte 10 vteřin na to, abyste kufry odnesli někam to a rozvíjte, my jsme to stihli. A stihli jsme to podle mýho názoru jenom proto, že jsme udělali to nejlepší, co jsme mohli, jo, zavolali taxíka tuto, ale vzdali jsme se závislosti na tom výsledku, jak to dopadne, rozumíte? Já k tomu mám taky příběh. Já jsem takhle odletěla bez pasu a bez občanky. Přesně úplně stejně, když jsem letěla do Santiago, tak jsem přijela na to letiště poprvé v životě ve svých 34 letech. Asi jsem měla někam letět a byla jsem z toho lehce nervózní, měla jsem PMS, tak to mi nepřidalo. A teďkon se to tam pinklo a pinklo tam jako připravte si ty pasy. Tak já věděla, že nemám pas, ale nevěděla jsem, že nemám občanku. A teď já říkám, ju. A přesně jsem řekla takový to, hele, vesmíre, bože, kdokoliv tam seš. Jestli jsem měla jako projít tou zkoušku a jenom se dostat sem na to letiště, protože, ale tím tady nebudu jako vás zatěžovat teď příběhem, který byl předtím, ale byla to pro mě velká zkouška vlastně dostat se jenom na to letiště. A tak jestli jsem měla projít tou zkouškou a už nemám letět, tak OK, je jako dík. A jestli mám letět, tak to zařiď. Tak to zařídil. A já jsem prostě odletěla i s přestupem, bez jakýhokoliv dokladu, prostě přes půl Evropy. A přesně to tam bylo s tím, že tam byl ten, to smíření bych to, jakože já nevím, já jsem teda jako dost plakala, jo, ale že nemůžu říct, že jsem jako ze sebe vyzařovala klid, jo. Ale když jako hysterická ženská v PMS prostě.
ale vevnitř, uvnitř sebe jsem cítila smíření s tím, že je to tak, jak to má být. A tak mi to přijde, jako, že pak to může fungovat, než když to tlačíš. Protože jsem zjistila, že když se ty věci tlačí na sílu, to máte pak jak... Jo. S tou špičkou, no, je to podobný. To... Víte, co jsem chtěla říct, jakože potom ty problémy jsou i, že může prasknout třeba něco. Hele, mě tam k tomu napadlo, jestli jsi to, Honzo, jsi špatně nevyložil tu pátou dohodu, jako dělat vše nejlépe, jak dovedeme, tak když víš, že chodíš všude později, jako, že tohle chceš i jako zdokonalit, být nejlepší v těch pozdních příchodech. Jako. Ale, jako, to je zajímavý aspekt mý, jako já pozoruju sám sebe, jo, a přiznám se, že o tom vím prostě, že je to jakoby v tom, v té rebelské, jako víš, jako je tam něco rebelského, který mi říká prostě, když, tak prostě počkaj, jo, a teďka my všichni, jo, no. Ale všichni to dělá jedinečným a odmítáš se toho vzdát, že? No, no, prostě, hele, a teďka všichni mi celý život, říká Blaniš vždycky, hele, teď tam děť o půl hodiny dřív, všichni budou nadšený, ty budeš to, a budeš spolehlivý, já to vím. Nebo by nevěřili, že si to přijel ty, víš, v té pomíjivosti, to bude... No, no, no. Takže já to prostě s tím se nedá nic dělat. Jako no, to je... Hele, ale Helena Máslová je před tebou. Jako Helena Máslová mi přijde teďkon až po půl roce. Ta přišla po půl roce později, takže ještě máš co dohánět. No. Ale a ještě jsem se chtěl vrátit. Ty jsi říkala, že máme odpověď na nějakou otázku, nebo už se to řeklo? Ne, to byla moje otázka. Jo, jo, jo. V návaznosti na otázku dáme. Já mám taky jednu připravenou, tak se zeptej. Se. Já to využiju, že jsem tady tak jako v první linii, protože já si jednu otázku měl taky. Ještě jsem chtěl teda doplnit taky něčím cestovatelským, ale nic takového nemám. Možná z té minulosti, jak víte, že naopak jako jsem měl všechno všude a stejně jsem nikam neodletěl, nebo takhle. To byly ty zákony té schválnosti. Ale mě napadlo ještě k té páté dohodě, co jsi zmínil. Já jsem ji totiž jednou špatně pochopil. A já mám nějaký takový ten záznam, a on je nějaký zvláštní, kdo jste to viděli, myslím, že většina z nás to zná, dneska to je na tom internetu, jako to pojednání o životě, že jo, nemenuje se to tak. Pamatuju si, že Jaroslav Dušek dokonce říkal, že proti tomu ani nic nemá, že se to takhle jako šíří, jenom si pamatuju, že vznesl takový požadavek, že když už na to člověk koukne, tak jestli by nebyl tak hodný a tou odměnou udělal někdy nějaký dobrý skutek v tom prostoru. To se mi moc líbilo. Já to viděl asi 50krát. Takže opravdu jako jsem chvíli sekal takový to samaritánství, jako abych to nějak jako vyvážil, to, že jsem to kolikrát viděl vlastně jako by pirátsky, by se dalo říct. Ale tam se právě říkalo, dělej vše nejlépe, jak dovedeš, že jo, a bude se ti dařit. A já jsem takový praktik, jo? Já mám dvojitý zemský znamení, já jsem bejk v paně, takže všechno jakoby, s tou hmotou musím fakt jako zažít, vyzkoušet a odšáhat si, že to tak je nebo není. A já jsem teda začal všechno dělat nejlépe, jak dovedu. Takže já byl nejlepší partner, nejlepší milenec, nejlepší otec, pracovník měsíce, prostě úplně všechno. A já jsem zjistil, že mi to vůbec štěstí nepřináší. Já jsem byl neuvěřitelně vyčerpaný. Jo, to, v tom jsem byl nejlepší, jak jsem byl vyčerpaný taky, jako úplně, to byl totálně mimo. Já jsem měl 4 zaměstnání, jako a ve všech jsem byl nejlepší. Nebo teda snažil jsem se aspoň. A pak mě osvítilo, já jsem si pořídil to CDčko, že jo, jenom těch písní z těch 4 dohod právě s tím Pierrem. A to jsem poslouchal a najednou na konci té písničky, on tam přesně zpívá, že jo, dělej vše tak nejlépe, jak dovedeš, ale ne lépe, to by vás vyčerpávalo. Hele, 2 roky nebo kolik to trvalo, než mi to docvaklo. Jo. Tadle blbá vsuvka tam prostě chyběla. A mě to úplně rozvrtalo celý život. Jo. Pak se mi, jak se mi ulevilo najednou, protože to řekl něco jako ten Jaroslav Dušek, říkám, tak je to dobrý. A ne lépe, to by nás vyčerpávalo. A najednou jsem začal konečně hledat tu rovnováhu v tom životě, protože do té doby jsem fakt dělal všechno, jak nejlépe jsem dovedl, včetně meditací. Já jsem meditoval nejlíp, jak jsem mohl, prostě všechno bylo nejlepší. Já byl hotový. Promiň, že na to můžu reagovat, jo, protože pro mě, jako rozumíte, tohle to je fascinující. Já ti přesně rozumím a souhlasím s tebou, ale když je něco nejlépe, jak už to nemůže být lépe než nejlépe. Rozumím, že to z toho jako. Jasně, hele, ta vsuvka, jenom chci říct, že jako v principu nemusela být, jako jo, ale... No musela, no. Právě, že musela, protože jsou lidi, kteří mají pocit, že to jako... No, pak je otázka, jestli je to opravdu nejlépe, víš, ale jestli můžeš reagovat na tu... No, rozumíte, ne, já jsem chtěl ten dotaz jeden na tebe, no. Teda, protože to bylo jediné, co jsem si říkal, když tady spolu jako budeme, takže bych využil toho a zeptal se, nějakou dobu se hovoří a to tak nějak mi jako dává smysl, že neexistuje ten čas, že všechno se děje v tom přítomném okamžiku, to taky většina z vás budete asi v pohodě s tím, ale trošku mi tam hapruje furt ten prostor, jo, a navážu taky na něco z toho filmu, tak tam byli lidi, kteří byli na nějakých významných místech, že se jim něco stalo.
při té pyramidě, že jo, něco pálilo tady byl vevnitř té pyramidy, tam ten byl Bůh ví, všechno ty posvátné místa. A já jsem takovýhle osvícený v úvozovkách jakoby prožitky mýval na zcela obyčejných třeba místech. Tak do jaký míry vlastně hraje roli i ten prostor? Jo, jestli já tady, když se naladím sám do sebe, tak jestli nemůžu přijímat stejnou energii v pyramidě z Gízy, anebo tamhle z nějakého ašrámu, nebo z něčeho takového. Můžeš. Že jo? Jo, protože kolikrát jako u sebe na zahradě, jako když koukám prostě do blba, jak já si tak jako říkám a tak jak kouřím si u tohoto cígo, tak si myslím, že jako mám dost podobný spirituální zážitky, jak kdybych byl Bůh ví kde. A pak naopak, pak jsem na nějaký místě a tak jako, tak tady to poteče prostě, tady se vypařím asi, nebo sublimuju, nebo se vznesu aspoň na chvíli. A jako nic, jako hezký západ slunce, fajn. Teď si koledujete o dlouhou přednášku. No, Tak to můžeme nechat na závěr a mezi tím můžou být ostatní dotazy. Jak jsme na tom? Jo, dobře, hele, 15, no to nevím. Jasně, hele, krásný dotaz. Já, jestli můžu, nejdřív bych zareagoval na ty dobrý skutky, víte, mě to, tohle mě, víš, jak jsi říkal, že se dá vlastně splácet nebo vracet ta energie ne tím, že posílám třeba někam peníze, ale ty, jako mě je to ohromně sympatický taky, víte, jako prožívat denně. Každý z nás má k dispozici 24 hodin denně prostě jakoby dělat dobrý skutky. Hele, mně se nedávno stalo, ale já neříkám jako, že rychlý šípy, rozumíte, ale je krásný. Třeba hele, nedávno jsem byl v obchodě, Blanička mě poslala někam v Kralupech, tak jsem něco kupoval a přede mnou přišla paní a kupovala 5 lízátek pro děcka zřejmě a neměla cash peníze. A ta prodavačka jí povídá, ale když chcete platit kartou, tak musíte mít nákup víc než 150 korun, už ne. A ona povídá, když já jsem si nestihla vyzvednout ty peníze a mám jenom kartu a asi 2 takhle věty řekli ještě a já jsem mi povedal, prosím, já to zaplatím, víš, a vzal jsem to na sebe a teďka, proč to říkám, zaprý, že jsem hodný člověk, jako rozumíte, to ne, říkám to, ne, já to říkám kvůli tomu, že bylo zajímavý pozorovat, jak to způsobilo obrovskou jakoby vykolení z rovnováhy v tom prostoru, jo, protože paní říkala, to nemůžete, nebo dejte mi vaše konto, já vám to pak pošlu, já vám si děláte legraci 40 korun tady za, rozumíte, za lízátka a pak paní prodavačka říká, vy patříte k sobě jako s tobou, já povím, no ne, nepatříme to. A ona, Jaruno, pojď sem, hele, pojď se podívat, tady pán si představ, rozumíte. A víte, jak to zbudilo prostě obrovský, já jsem musel utíct tam odsaď, protože už to bylo prostě, že mě tam budou chtít, rozumíte, ale chci ti jenom říct to, že to vypadá takhle hezky, ale kdykoliv mám jako možnost, jo, jako někoho takhle jako potěšit a řeknu vám, že Blanička může potvrdit, že jo? Že potěšit, že jo? Jako, ale řeknu vám, že každý z nás má neustále možnost jako by se projevovat a tím vlastně vracet zpátky tu energii, jakoby, nebo rozumíte to, co se bere zpátky. Hele, jedete autem, kolikrát si vemte. Máte za cestu z Kolína do Prahy a máte příležitosti prostě někoho nechat, ať najede, když máte přednost. Rozumíte? Tam při tom řízení si myslím, například to auto je jeden z takových největších. Si, takže ty jsi ten, který na těch silnicích pak dělá ten chaos, protože pouští ty, jsi na hlavně pouští zvedlejší. Ale víš co, ale teď mi k tomuhle řekni, protože mám podobný příběh z tohohle. Teď dnes tý Masaryčky na ušnice jsem tam dala jedný, že některý se líbili na ušnice. Taky reagoval vlastně na to, co jsi říkala. Že ale počkej. Lidi se mrací, že začneš usmívat, i to je krásný. No. Ten dotaz je... ne s prostorem taky, ale tak já si dám ještě svůj jeden dotaz, protože ten navazuje na to, co teď říkáš. Je to, že je krásný dávat, ale jak naučit nás všechny, včetně třeba mě a i tebe, přijímat. No, jasně, hele. No to je ti, protože ona to nechtěla a právě ta...
přesně, paní ti to chtěla zaplatit na účet, paní tady ta s těma naušnicema mi chtěla dát aspoň kafe nebo peníze nebo něco nebo tohle. No. Já říkám, ale to je pro radost, to je celý. Jasně, hele, východní filozofie říká, že ten, kdo obdarovává, jo, je ten, kdo dar přijímá. Že jo. Takhle to skutečně mají na východě a já si myslím, že i my bychom to tak bývali měli, kdybychom jako nebyli trošku už deformovaný tím náboženstvím peněz. Jo. To je prostě, to je tak zase trošku jako jiná, ale umět přijmout jako dar je vlastně ode mě. Já když přijmu dar a poděkuju za něj, tak vlastně já dávám dar tomu, kdo mě obdaroval. Přes takhle si to stačí to otočit prostě hlavou dolů. Rozumíte? A je z toho úplně krásný jiný příběh, jiný paradigma, rozumíte? Jak to jenom napadlo, že ty máš z toho totiž potom dobrý pocit, že jo? A to je daleko cennější než něco jakoby hmotného, že si jako můžeš takhle poslouchat. Pro mě jedna vsuvka, jak jsi zmiňoval to, že narušuješ vlastně jakoby kolikrát takhle to vnímání, tu realitu, já jsem to dělal vědomě a v podstatě taky ten rebel, že jsem takhle jako si hrál s tím prostorem a fantasticky to šlo v zaměstnání, kdy jsme se sešli zase taková ta skupinka někde, cigaretka tohle a většinou tam byl jedna taková oběť, jo, takový ten pitomec, vole, co má doma ty problémy a tady to a furt jsme ho jako řešili, jo, prostě se tam měla prdel někomu, kdo tam pochopitelně nebyl. A já jsem tohle narušoval tím způsobem, že jsem o tom člověku řekl něco hezkýho třeba. A to se děly věci normálně. To úplně fakt zkratovalo ty mozky v tu chvíli. Tak všichni byli zvyklí, a co ten, viděl to, zase nejlepší zakázky vyzbíral, penízky, vole, frajer, tohle. A já ale tohle jako dělal, to bylo skvělý, ne, tady pro všechny. To bylo, ale a fakt jsem se tím začal bavit, možná se mě pak začali stranit, třeba víc jako spolupracovníci, ale někdy si to zkuste, je to super, jako. Přesně i pro vás. No, hele, přesně ti rozumím, to je nádherný, jak ty říkáš, jako to je taky jeden z krásných aspektů toho, že jako takový ty tendence někoho pomluvat a říct, no ale to je úžasný člověk, dělá pro nás službu a tak, ale chtěl jsem říct k tomu darování a obdarovávání, jo, to, že vy přijmete dar, tím dáváte jako velkou, ohromnou energii tomu člověku, kterému umožníte jako naskočit na tu pozitivní energii, že daroval. To říkám proto, že pak bude přestávka, jo. A jestli chcete, můžeme si to jako vozkoušet všichni, jo. Já se obětuji, jo, jestli chcete. No, dobře, no, tak. Přijímáš i bankovky? I cash, no. Dobře, k tomu prostoru, které si se chcete ještě vrátit krátkosti jenom, jo. Ještě prosím tě, platí to na velikost daru? Že jako čím víc potom dostaneš, tím větší budou mít? Jako, rozhodně, je to... Bychom si to vyjasnili, nějaký droblý to. Je to přímo úměrné, prostě. Ty si říkáš, že chceš čůrat nebo... Jo, tak dík, klidně mi to tady... Můžeš, no. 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 A jdeš na malou nebo na velkou, prosím tě, nebo že... Nechceš sebou mikrofon, on je bezdrátovej. No, když chodím čůrat, tak jo, chodím na malou. Dobře, tak jdeš. Dobře. Klidně jdi na velkou, kdybys potřeboval by toto. Prostor, víte, já vám řeknu trochu to s tím... Kde přinesla dárek? Jasně, hele, k tomu prostoru teda se, hele, je to, teď řeknu něco jako třeba trošku zase složitějšího, ale pokuste se prostě, jako já to obrovsky se obdivuji, jako v tom, ne takhle, jsem chtěl říct, hele, pravda, jo, tady jsme se trošku zasekli na začátku a ještě jsme to jako nedokončili úplně, ale pravda, to, co já považuji za pravdu prostě, tak já jsem přesvědčený o tom, že neexistuje nikdo, kdo by měl jakoby moc nad tím určit to, co já považuji za pravdu. Jo? Neboli, že jestliže pro můj vlastní prožitek je mnohem lepší věřit něčemu, jo, třeba, co já vím, víte, jak tady ten covid, nebo co tak jako existují věry, já musím být očkovaný, cokoliv takový, tak jestliže si myslím, že k mýmu prožitku je lepší adoptovat pravdu, která říká, že jsem prostě, že mám schopnost se uzdravit, i kdyby se něco stalo, rozumíte, nebo víte, taková hodně
jakoby otázka, která je mnohem těžší a hlubší jako otázka nevylečitelných chorob a podobně. Nechci se do toho moc tak... Rozumíte, vy můžete přijmout pravdu, která vám umožňuje prožívat svůj vlastní život plně, aniž byste museli být závislí na tom, že přijde někdo zvenku a řekne, ale věci dokázali, že toto a toto je pravda a tamto toto pravda není. Já nevím, jestli mi rozumíte. Jo? Chci ti jenom říct, že přijímám pravdu takovou, i když to vypadá velmi jako buřicky, jo? Že ta pravda, kterou já přijímám jako pravda, je pravdou pouze tehdy, když já se rozhodnu, že je to pravda. Jo? Co? Jo, dobrý. Takže, jestli tohle chápem, tak v tom případě, cokoliv já posuzuju ve souvislosti s tím, co prožívám, jo, tak to hodnotím přesně tímhle způsobem, neboli, že nemusím nutně být v Peru na pyramidě, protože všichni říkají, že to je prostor, kde se ti otevře hlava a protože třeba se mi nechce letět takovou dálku, a tak si ten prostor vytvořím tady sám. Víš, takhle jsem to chtěl říct. To znamená, že z mýho pohledu můžu pravdu i, a to, co se nám jako všem děje, že my tu jakoby pravdu přijímáme v rozporu s těmi miliardami lidí, kteří vlastně jsou si jisti, že ta pravda je absolutní. Jo? Pochopili jste co? Jo? Mě to napadlo, který to může. Ještě než se to vlastně stane tou pravdou, tak je to podle mě založený vlastně na té víře. Že já si můžu vybrat, v co se rozhodnu věřit. Jenže víra, jo, je předstupeň vědění. Jo? Podle mě vědění je ta skutečná pravda. Když já něco prožiju, dává mi to smysl. Přijímám to za pravdu bez ohledu na to, co si o tom myslíte vy a vy taky. No, poslouchejte, každá pravda je věcí dohody. Každá, jo, každá. Řekněte mi nějakou pravdu, schválně, kterou si myslíte, že není otázka dohody. Ano, ano. To znamená, že každá pravda je otázkou dohody. To je to, co já pořád říkám, jako, že ve smyslu objektivity, objektivního vnímání, žádná absolutní pravda není ani být nemůže. Jo? Ta pravda, co se nám zdá, že víte, hele, třeba typicky, já jsem prožil spoustu let debat s matematikama. Matematici to mají, jako na jednu stranu většina z nich je obrovsky otevřená, ale některý se domnívá, hele, teď přeci, co to tady meleš jako o té pravdě, teď v matematice, teď prostě dvě na druhou jsou čtyři, tečka, rozumíte? To je přeci absolutní pravda. Je tak? Je to zase otázka dohody, přesně, protože... Jasně, helejte, vy jdete hodně do hloubky, moc se mi líbí, co říkáte. No, pan tady říká, jestli to mám zopakovat, že já chápu přesně, kam míříte, co říkáte. Pán se tady jako sdílel myšlenku, že vlastně existuje jakási absolutní pravda, která je ale mimo ten náš jakoby objektivní svět, která je možná z toho hlediska jakoby božského zdroje nebo cokoliv, že jo, je sice absolutní, ale i tak to může být otázka dohody. Hele, já jsem chtěl říct, jako v souladu s tím, co vy říkáte, že je třeba rozlišit trochu, co je prožitek. Jo. Prožitek je to, co se konstruuje na základě nějakých mechanismů myšlení. Jo. Víte, znáte určitě tu triologii, nebo co to bylo, Matrix, jo, nebo Matrix, jak se to anglicky, jo. Znáte ten film Matrix? No, tak tam to krásně popisujou, že
vlastně, jestli to znáte, jak já to nebo popisal, že vlastně ten matrix, to je vlastně ten, já v tom vidím ten systém těch bodů té víry, protože to jsou ty algoritmy, které běží. Víte, to, čemu věřím, je ten algoritmus, kterým já dovolím, že pak běží na pozadí toho operačního systému mojí mysli. Jo? To je to, čemu věřím, tak to jsou ty algoritmy. Jo? A teďka ten si pak jako v tom filmu, ten hlavní hrdina, ten Neo, což jsem pak se kdysi dozvěděl, že to vlastně není hlavní hrdina je ta vědma. Jo, to pak se vyplynulo z těch dalších dílů. Jo. Tak ale ten Neo tam vlastně pochopí, že ten konstrukt toho Matrixu je naprosto jako libovolný v závislosti na tom, čemu se věří. Jo. A to chci říct právě, že ta skutečná pravda o existenci, ta pravda, kterou nelze vyslovit, protože když já tady něco vyslovím, tak je to součástí toho stvořeného už. Rozumíte? To znamená, že to je, já to vždycky popisuju tak, jako když se seriálová postava by sebe sama snažila, jako, rozumíte, figurka v nějaký počítačový hře, kdyby se snažila jako objevit tu podstatu toho programátora, který tu hru naprogramoval. Jo? Takže je rozdíl mezi prožitkem a realitou, ve které my komunikujeme, a je rozdíl mezi druhým aspektem vědomí. Jo? Jsou dva aspekty. Jeden je ten vjem a druhý je jakoby to vnímání, to pozorování, ta interpretace. To, že prostě někdo se dívá na náš počítač, jo? A dívá se na ten počítač a vnímá tam místo těch frekvencí jedniček a nul, tak je interpretuje jako barvy, zážitky, jo? Tak to je ten druhý aspekt jakoby té existence, ta schopnost jakoby vytvářet informace podle nějakého algoritmu, já už tady zíváte zase, tyhle ty dva aspekty, prosím vás, jsou dva různý aspekty, jednoho a to samé, to znamená, že to ani nejsou dva různý aspekty, je to pořád jeden a ten samý zdroj, jo? Jedno pole, přesně tak. To je máš pořád pravdu. To jedno pole. Jo? Takže z tohohle hlediska já bych řekl, že my můžeme připustit, a že existuje cosi jako absolutní pravda, která ale nemá nic společného s výroky, které tady kdokoliv z nás pronese. Jo? Tak to mě moc těší, že si rozumíme. Děkuju. Thank you.
Say I am so high,
Můžete mi ten, je to na mě dotaz? A který to byl? Ten dotaz se týkal toho restartování těch programů. Jo, aha, jasně, hele. Těch metod, podle mě, jako celý ten, ta transformační éra teďka, co přichází, nebo co už dávno probíhá, tak je o tom, jak právě restartovat to naše nazírání, jak restartovat ty programy. Těch metod je jakoby velké množství. Jo. Za mě je, co je nejdůležitější, je si uvědomit, jak se věci mají. Znáte tu knihu, jak se věci mají od tibetského toho, jak se jmenuje, teď mi vypadlo to jméno, nějaký jako, přesně, no, kdo to řekl? Jo, tady, jasně. S tím jsem se osobně setkal, úžasný člověk, moc doporučuji, jo, je to vlastně o uvědomění si toho, jak se teda věci mají, a když pochopíte teda, že jsou to jistým způsobem algoritmy a to, tak jsou jakoby metody, stejně tak, jako když chodíte do posilovny, abyste měli sílu, tak musíte podle mého názoru i cvičit svoje vlastní myšlení tak, abyste se ukotvovali v té realitě, kde vy jste ten tvůrce. Jo. Takže čistě pragmaticky. Já třeba, mě velice inspirovala kniha Napoleona Hilla, Jak přelstít ďábla, říká vám to někomu někdo? No, no, četla jste ji? Je to nádherná kniha a v podstatě si myslím, že by to měla být povinná četba, protože se týká hodně té transformace. Je to kniha o fiktivním rozhovoru člověka s ďáblem, kde ten ďábel vysvětluje tomu člověku, jakým způsobem manipuluje
a jako pozornosti, jak, jakým způsobem manipuluje vlastně celou společností těmi miliardami lidí po prostě ty eony, jo, po ty dlouhé věky, a v podstatě říká, že mu k tomu stačí 5 strachů, což jsou konstrukty mysli, jo, strachy. Jo. První strach je strach z toho, co si o mě myslí ostatní, jo. Nebo se tomu, tento strach se tak někdy nazývá strach z odmítnutí lásky, rozumíte, že oni mě, on mě, nebo ona mě nemiluje, nebo oni mě nemilují, jo, co si o mě myslí a tak dále. To je strach z odmítnutí lásky. Pak je to strach z nemoci, ten je velice populární, že jo. Strach z chudoby taky patří k velice oblíbeným. Strach ze stáří, to už vůbec, že jo, a strach ze smrti. Jo. Takže máte 5 strachů a teďka, když žijete ten svůj život, dostáváte se do jakékoliv nekomfortní situace, a tak proč ta situace, kterou prožíváte jako ta božská bytost, která si všechno tvoří, jak je možný, že se dostáváte vůbec do situace, která je nekomfortní? Jo? No tak je to proto, že se necháte vmanipulovat do situace, kdy připustíte, aby se spustil jeden z algoritmů, jeden z těch strachů. Rozumíte? Třeba když mě vyhodí nebo cokoliv, tak s tím já budu splácet tu hypotéku. A vy přeci každý z vás si vymyslí těch strachů jako obrovské množství. A pak zjistíte, že v každé té situaci, která se jeví jako diskomfortní, jak je to jeden z těch 5 strachů. Jo. A tam se taky říká, že na většinu lidí stačí ty strachy 2 a je to strach z chudoby a strach ze smrti. Jo, tyhle ty 2 stačí na všechny. Takže jeden z takových, jak bych řekl, modelů, který můžete zkoušet, praktikovat jako dnes a denně, je to, že v okamžiku, kdy se vám děje něco, s čím nejste komfortní, tak se zeptat sám sebe, kterým z těchto 5 nástrojů mě teďka jakoby manipuluje moje vlastní mysl. Rozumíte, jo? Jo. My se tady připojujeme. Hello, very good. My name is Jan. Nice. Hello, my name is Tippi. Very nice. So, you are the director of the movie which have been, which we have seen now recently. The One Field is the name, right, in English? Yeah. Right. So we have here the audience, and there are many people. They are excited by the movie. It's very interesting. So I think the idea is to have a discussion about it. And also I would like to give you our warm kind of greetings to this. We are all aware about the situation you are living in now, what we are going through. So let me first translate it, right? So, já nevím, jestli mi někdo tady nerozuměl, já jsem se přivítal s paní režisérkou a říkal jsem jí, že jí posílám, že zaprvé jste všichni ten film viděli, moc se vám líbil, jestli jsem teda řekl pravdu, jo. A že všichni jako soucítíme s tou situací, kterou právě probíhá, protože ta paní režisérka žije nedaleko od pásma Gazy, takže tam nemají právě lehkou situaci. A řekl jsem taky, že kdokoliv z vás se může na cokoliv zeptat, tak prosím vás, si připravte nějaké otázky, jestli vás zajímají. Good, so I have translated, explained that there might be some questions and maybe I give you now the audience that you want to share something with us. Řekl jsem, že... No. Yes, go on. Right. Yeah, I will always translate. Right? Yeah, paní režisérka říká, že je to velice těžký čas, že si to nedokážeme ani představit. So it's for me. My mind is not here. Right. Yeah, I cannot do anything. Right. Moje mysl se teďka nachází úplně někde jinde, nemůžu dělat vlastně nic. I don't have much to say. I just want, if people have question, I'll be very happy to answer. Říká, že nemá toho moc, co by teďka právě řekla kvůli té situaci a tak dál, ale bude velice ráda, ráda zodpověděla jakékoliv otázky, kdo máte. Máte někdo otázky?
Mm-hmm. Right. There is a question. Jo, já to nejdřív řeknu česky. Otázka byla, jak se vlastně k tomuto tématu dostala. There is a question from the audience. How did you actually get in touch in that kind of goal to film such a movie? What was your motivation? Right. Já jsem velice realistická osoba a celou dobu jsem věřila jenom jako v ten materialistický pohled. And then when I was 30 years old, I had a near-death experience. Aha. And it was when you was 3 or 30 years old. 30. 30. 30. Okay, so říká, 30. Že, yeah, thank you. Říká, že když jí bylo 30, tak měla, do té doby byla velmi materialistická a pak měla zkušenost s zážitkem blízkým smrti. Yeah. And so I can speak about this if they want. I can say it in detail. Já mohu o tom mluvit, jestli máte zájem. Yes, there was a loud yes. Měla jsem 3letou dítě a dala jsem ho spát. Yes. And then I found myself on the ceiling watching my body. A pak jsem našla sebe sama, jak se vznáším pod stropem té místnosti a pozoruji sama sebe. A pro mě jako pro osobu, která je velmi racionální, tak to bylo, byla jsem velice vyděšena. Bylo to v krátkém okamžiku, jsem se nacházela v jakémsi tunelu. A potom tam přicházelo obrovské světlo. And then I am in the sky. A pak jsem se nacházel na obloze. And feeling happiness, like understanding what does it mean happiness. Right. A pak jsem se nacházela ve stavu, kdy jsem byla absolutně šťastná, jakoby ve stavu, kdy jsem i chápala, co to je absolutní štěstí. Like feeling very close to God. Jako nacházet se, mít pocit, že jsem velice blízko Bohu. Ale v tom okamžiku jsem také cítila, že kdybych tento proces jako nechala dál běžet, tak už bych se nevrátila zpátky, zemřela bych. Já nevím, jo, nevím, co jsem udělala, ale v tom okamžiku jsem se vrátila zpátky do svého těla. So it's midnight. Everybody sleeping. Byla půlnoc, všichni spali. A já jsem nevěděla, co se stalo. So I was making myself like imagining a green field to calm myself. Jo, pokoušela jsem se představit si jako zelenou louku, aby jsem se uklidnila. And then I slept. A pak jsem usnula. A příští den jsem se probudila a zapomněla jsem, co se stalo. A pak jsem jela do Jeruzaléma, abych se účastnila nějaké výuky, ale nerozuměl jsem k čemu. Čemu? No. Aha.
A ten učitel v té, děkuji za pomoc, v té autoškole mě začal nazývat jménem, jaký mě nikdy nikdo nenazýval. And this reminds me immediately what happened last night. A to mě okamžitě připomnělo to, co se mi stalo tu poslední noc. So for 1 week I was in a big fear of something terrible. A celý týden jsem pak prožila v obrovském strachu, aniž bych věděla z čeho. Po těch 7 dnech jsem mě někdo zavolal, zatelefonoval. A řekl mi, sdělil mi, že můj bratr zemřel. Jeho srdce přestalo fungovat i přesto, že byl zdravý. Byl to jako ten heart attack, jak se řekne, infarkt. So I understood immediately that what happened week before has connection to my brother's death. Okamžitě jsem pochopila, že to, co se mi stalo před týdnem, má tu spojitost s tou smrtí mého bratra. It means that I was connected to him even if he was 50 kilometers from me. To znamená, že jsem s ním vlastně byla propojena i přesto, že byl 50 kilometrů na jiném vzdáleném místě. And it means that his death was known a week before. A to znamená, že vlastně já jsem tu jeho smrt už věděla o ní týden předtím, než se skutečně přišla. A tak jsem vlastně začala vlastně pochybovat o tom, co znamená čas a vzdálenost. So of course it took me time to, you know, to go back to myself, but then I started 30 years of research. Samozřejmě, že mi trvalo nějakou dobu, než jsem se z toho vzpamatovala, ale pak jsem vlastně začala 30letý výzkum těchto záležitostí. Yes, because I'm not spiritual. Protože nejsem spirituální, to jste jistě pochopili, že jsem velice racionální osoba. So I wanted to check if there is connection beyond distance. I want to see. Proto jsem chtěla zjistit, jestli existuje nějaký způsob komunikace na takovou jako vzdálenost. So that's the movie. A o tom je ten film. Yeah. Very good. Thank you a lot. Very interesting. Yeah. We have another question. Just. Jak zapůsobilo co? Jak to na ní zapůsobilo, tohle ten výzkum? Aha, yeah, there is another question. What was the influence of your research on your own life? If there is, yeah, sure, of course. First of all, I went to a group, 25 years of meditation. It's not just, you know. So I learned my... I learn myself, I learn how automatic we are. Our mind is so automatic. Yeah. I saw it on myself. Right. Já jsem to vlastně zjistila sama na sobě, říkala, že prožila 25 let v meditaci a zjistila, jaký obrovský vliv jako toto všechno má na nás, jako přímo jako na to, co prožíváme. A 30 let jsem... Já 30 let jsem pracovala... No, 30 let jsem pracovala v izraelské televizi a pro neustále vlastně jsem byla zatažená do těch událostí toho editování, konfliktní práce, neustále byla jako v tom krysím kolečku, jak se říká. Yes? And
A když ale medituješ každý den a pochopíš vlastně, co je to jedno pole, tak pak vlastně přestaneš úplně rozumět tomu, proč se lidé vzájemně zabíjejí například. Yes. A když je, samozřejmě, když chápeme, že existuje jenom jedno pole a ty někomu ublížíš, tak vlastně ublížuješ sám sobě. Yeah. That's why it was so important for me to make the last scene of the movie, the meditation between Israel and Aram. Proto pro mě bylo tak důležité vlastně natočit tu poslední scénu té meditace, kdy meditují společně Izraelité a Arabové. Yeah. It's really like Israel. I don't understand, there are so much land. Why they fight? Why they kill one another? Right. Já vůbec nedokážu pochopit, proč když v Izraeli je tolik půdy, proč vlastně je nutné o ní bojovat a vzájemně se vraždit. Yes. Yeah. Absolutely. I understand. So thank you a lot for your question, for your answer. Is there any other question? There is another comment from the audience that you are conducting some experiment next week, or so October 21st. If you can tell us something about this experiment. Which experiment? Right, that was also my question. Jaký experiment? It's something related to the meditation and the interconnection of people, you know, from all over the places around the globe. You are involved in something like this, the fifth experiment of global consciousness or things like that? It's the last experiment. We speak about the last experiment. Yeah. No, the question was whether you... Yes, exactly. Okay. So you saw the Institute of Heartmath in the movie, yeah? Viděli jste ten institut srdeční matematiky, nebo jak to přišlo, v tom filmu, no. Yeah, so we decided to make every month on 21 of the months, No, rozhodli jsme se, že v každém měsíci 21. uděláme experiment. Začali jsme v červenci 21. Ne, v červnu 21. jsem se splet a dneska je to 5 měsíců, že jo, nebo kolik? And then we'll do November, December, so it's 7 experiments. So, dohromady to bude 7 experimentů každý měsíc 21. And they gathered the data in Heartmath, they gathered the data and they will tell us on December the results of all the experiments. So, oni sbírají data z těch experimentů a v prosinci tohoto roku nám řeknou ty výsledky. And what data is it? What kind of data you are collecting? So we have few data. First of all, it's the Global Consciousness Project. Tak jsou to data z Global Consciousness, to je ten projekt globálního vědomí. Jo. There is a movie with the RG, yes? Yes, I know. Já jsem to trochu pozapomněl z toho filmu, a už si vzpomínám, že jo, tam je ten Global Consciousness Project, kde se měří jako ty fluktuace, že jo, těch náhodných procesů. No to vám pak, když tak můžu k tomu říct víc potom, no. Right, continue, please. And also, the Institute of Heartmath, they created an application on the smartphone, which measure the HRV of each person. Že oni vytvořili nějakou aplikaci, která i měří, pro každý si může měřit svoji vlastní HOV, a teď nevím přesně, co ti myslí. Co?
HEV, jo, úhel pohledu. No, dobře. OK? Yes. So when we make the experiment, all the people that will participate will use the application in the smartphone and the data go to HeartMath. Aha, že v okamžiku toho experimentu všichni přes tu aplikaci spojí s tím institutem a ty data se jako schromaždí v tom HeartMath institutu. So then everybody can see is HRV, is coherence, but aha. Then they collect the coherence of all the people. Aha, to znamená, že jestli jsem to správně pochopil, říká, že každý může na tom vlastním smartphonu vidět ty vlastní data HOV, že je to nějaká koherence myšlenková? No. Jak jste to říkala? Koherence srdce. No, koherence srdečního rytmu a že pak se to vy hodnocuje v tom institutu jako globálně. I saw the Radim, I think that's his name. He put the information about the experiment. Right. A ona mluví o tom. Aha, and you are speaking about Dan Radin, right? The guy who is one of the major people from the Global Consciousness Project, is the dean? No. It's on Facebook of your event, on Facebook, jo. There is a link to register for the event. Right. Řekněte to, co vy jste říkala? Jasně, může se přihlásit, ale ona podle mě ještě říkala něco o Radinovi, to je Dean Radin, to je nějaký fyzik z Ameriky, který jako vytvořil ten projekt toho globálního consciousness, ale to je jedno, to zdiš, tak si řekneme potom. Very good, OK? I can send on WhatsApp the link for people if they want. Very good, že kdyby měl někdo zájem, takže nám může přes WhatsApp poslat ten link tady na tu... Jo, už, hoda. Je zájem, jo? Okay, people want to share this link, right? Very good. I have a question. Mm-hmm. Já mám otázku. Yes, go on. Did they like the movie? Otázka byla, jak se vám líbil ten film? Did you hear the applause, right? Did you hear? Yeah, so I think it speaks for itself, you know, the movie was very well received. Thank you a lot. Okay, thank you. So, I got instruction from the director of this dialogue that, so we can conclude, so I want to express again that we are with all our hearts with you in this difficult stage in your history and in the difficult situation. So we are with you and thank you for a great contribution to the global consciousness. Thank you a lot. Thank you. Bye. Přátelé, děkujem, že jste to takhle zvládli s náma. Bylo to takový fakt improvizovaný. My jsme si včera psali a netušil jsem vůbec, že tomu dneska dojde, tak doufám, že jste za to byli aspoň trochu rádi, že jsme se s režisérkou propojili. Já mám svůj a jsou tady dvě otázky, ale necháme Honzu, už jsou oba na Honzu ty otázky, tak já bych Honzu nechala odpočinout, tak jestli k tomu Jarda chceš něco říct. Já jsem měl otázku na tu paní, ale už tady není. Ale možná by to byla otázka pro nás samotný, jako do jaký míry si připouštíme nebo myslíme, nebo uvědomujeme, že takovýhle nějaký film může ve světě něco změnit vůbec. A potažmo, kolik by bylo potřeba, jestli by to bylo nutno aplikovat v rámci nějakého povinného vzdělávání nebo něco podobného.
A jestli by to případně vůbec fungovalo, jo? Protože já jsem si třeba uvědomil v určitou etapu mýho života, že je hodně důležitý samozřejmě získávat nějaké informace a ideálně mít nějaký jako smysluplný zdroje v rámci právě zkušeností těch osob a podobně. Ale stejně mám pocit, že všechno tohle mě vedlo k tomu, abych ve skutečnosti vlastně žádný zdroj informací nepotřeboval. A naučil jsem se opravdu důvěřovat nějakému tomu tichému hlásku uvnitř mě, případně se dokázat naladit na informace, které mi chodí z prostoru, jakoby zprostředkovaně, ať už to právě dokáže příroda, ať už to dokážou ostatní lidi. A hodně mi fungovalo, to může být třeba praktický pro vás, si opravdu uvědomovat, že právě jak v tom prostoru potkávám vlastně jenom jiný verze sám sebe, tak koukat vlastně na každýho, kdo v mém životě do mýho života vstupuje, že tam nevstupuje náhodou, ale přináší mi nějaké poselství nebo nějakou zprávu a brát to trošku jako vážně a nemuset to mít vždycky zahalený tím, že to musí být člověk, který napsal nějaké knihy o spiritualitě nebo něco nameditoval nebo takhle, ale že náhody neexistují, ale já teda ve svém životě nevěřím. A spoustakrát, když jsem se já otevřel vlastně jakoby do toho, že teď jsem teda zvědavý, co tahle situace mi do toho života přináší, tak můžu říct, že mi to bylo možná prospěšnější než 20 takovýchhle filmů. Nechci žádným případem ten film snižovat, určitě ne, ale pro mě osobně potom tyhle informace tohohle typu, když jsem se otevřel do toho prostoru, měly daleko hlubší význam. A určitě to za mě byla ještě autentičnost v rámci toho být sám k sobě prostě, až řeknu nemilosrdně, poctivej. Ať se mi to sebe méně líbilo, ty věci, které jsem nacházel ve svém nitru, že tam prostě jakoby jsou, i tak jsem si díky bohu právě v rámci praxe uvědomil, že mi ve skutečnosti přináší vždycky něco dobrýho. I když jsem v sobě narazil něco ošklivýho, tak jsem si říkal, fajn, vím, na čem vlastně jakoby můžu pracovat. Takže být sobě upřímnej a nebalamutit sám sebe tím, že se budu na něco vymlouvat, tím, že budu hledat viníky právě někde venku v tom prostoru, nebo nějaký vlády, nebo nějaký organizace, nebo kolikoliv, že ty můžou za můj nějaký stav. Protože je známo spoustu případů, kdy člověk může být jakoby fyzicky v tom světě v nějaký nejšílenější možný situaci a přitom vnitřně naopak se cítí vlastně jako naplněný. Takže oni ty okolnosti opravdu nejsou až tak důležitý na to, jak ten stav cítí člověk uvnitř sebe a naopak vlastně, nebo potvrzující to, že pokud ten člověk ten stav uvnitř sebe nějakým způsobem drží, je to vlastně jediný způsob, jak může v tom světě kolem něco změnit. Já nemůžu uvěřit, že se mě někdo na něco zeptal, když je tady Honza. Děkuju. Ale je to tak, jak jsem říkala vlastně na začátku, že se mi potvrdilo to, že vlastně ty písničky já fakt nepíšu. Že prostě jenom skrze mě chodí a že si proto chodím někam. A že když se snažím napsat píseň, takhle. Já když si řeknu, teď napíšu píseň o něčem a opravdu si sednu a začnu jí psát vědomně, že jdu, mám nějakou sloku, tu dopisuju a tak, tak ty písně se vůbec nechytají. A ve chvíli, kdy to jsou písně, které přijdou sami, které si fakt řeknu, že teda jdu si pro ně na pole, tak ty jsou dobrý, ty se chytají a ty jedou. Tak pro mě to bylo jenom takové potvrzení toho, že opravdu to tak funguje. A měla jsem z toho velkou radost, když tam začal hrát ten pianista, tak říkám, ten tam bude pro mě mít nějakou zprávu. A on to tam vlastně říká, no. Takže tak. Jo, mám zopakovat dotaz, jestli by mohla zaznít moje píseň. Jedna zazní úplně na konci, nebude úplně moje, ale zazní. Tak. Nebo jako ona, já jsem, no to prostě zazní. Jinak je toho plný Spotify a YouTube a tak. Děkuji. Ano, ano. Je tady otázka, asi pánové spíš na vás. Pokud je Bůh milosrdný a my jsme součástí jednoho pole, kde se stále bere to zlo? Já se domnívám, že něco jakoby prakticky v rámci zla vlastně ve skutečnosti neexistuje. Je to pouze nástroj připomenutí toho, co dlouhodobě vytěsňujeme, vytlačujeme ze svého individuálního života. A vlastně se to jenom hlásí o pozornost. A to samotné
nás vlastně vede zpátky k nějaký rovnováze. Protože to jsme rozdělili nějak my zase nějakou naši myslí, co je v pořádku a co není v pořádku. A myslím, že ta příroda nám to ukazuje celkem jasně, jo, že se můžeme podívat na to, že nějaký predátor je fakt teda ošklivý, když zakousne teda nějaký jako zvíře. Ale když to vidíme jako skutečně z toho nadhledu, a vycházím i z individuální zkušenosti, to znamená, když mě nějaká krize, kterou jsem si prošel, ve skutečnosti do toho života dala to největší požehnání v podstatě, tak mám pocit, že i ty šílenosti, co se na první pohled jeví, že se na té planetě dějou, tak ve skutečnosti pro nás, jakoby pro vývoj, jako pro lidstvo, budou pravděpodobně tím největším požehnáním. Jenom je potřeba se oprostit od toho rozdělování, co je správný, co správný není. Většina z nás stejně vůbec není schopná, proč a za jakým účelem se tyhle věci dějou. A když se vám podaří se dostat do toho takzvaného jakoby toho nadhledu a skutečně to vidět v rámci těch souvislostí, tak tam ty souvislosti prostě najdete. Typický příklad byl tady zmiňovaný dneska ten COVID. Myslím, že to probudilo takových lidí, jako, jo, že je super, že jsme si to vlastně jakoby prošli a to můžu aplikovat úplně na cokoliv. A co jsem si všimnul, u mě, co funguje na mém vlastním životě, tak jsem si všimnul, že protože jsme součástí jednoho pole, tak to funguje nejenom u skupin, nejenom u nějakých jako opravdu velkých celků, ale dokonce by se dalo říct, že jsou to nějaký, až jako nemám rád ten termín, zákony vesmírní, ale v podstatě ano. Jo, takže pokud něco funguje vám, ten samý princip, jo, jako v rámci třeba té krize, jde úplně normálně začít vnímat skutečně v tom celku. Takže za mě něco jako zlo v podstatě neexistuje, možná tady existuje jenom velká vlna nedorozumění, by se dalo říct. Jestli bych k tomu mohl, já s tebou souhlasím obrovsky, jo? Bylo to moc hezky řečeno, abych to ještě jenom dodal. Pokud je Bůh milosrdný, jo? Je opravdu Bůh milosrdný, může mít Bůh jakoukoliv vlastnost naší lidskou, rozumíte? Já si myslím, že v tom, i jako v doplnění to, co jsi říkal, jo? Je to, že jako Bůh jako zdroj veškeré existence nemůže mít žádné vlastnosti, ani nemůže inklinovat k tomu, aby soudil, kdo je dobrý a špatný, nebo cokoliv. Rozumíte? Bůh je zdroj veškeré a tudíž i naší existence a všeho, co prožíváme. Všeho, včetně válek, násilí, lásky, čehokoliv. Jo? Všeho toho je jediný zdroj Bůh, který nemá žádné vlastnosti. Mě tam napadla ještě taková vsuvka, kterou jsem si všiml právě během života a spoustu lidí. A myslím, že to je přirozený už od dětství, jsme jako zvídaví, jak se snažíme dozvědět o nějakých jako věcech, jak věci fungují a pořád takový to proč a jak. A někdy se nám to stane v podstatě takovou jako pastí, že pořád potřebujeme vlastně zahlcovat tu mysl těma odpověďma na ty nekonečné vlastně otázky. A já jsem si jednou sám položil tuto otázku, pokud bych objevil všechny tajemství tohoto světa, jestli bych ve skutečnosti ten život jako takový o něco neuchudil, protože by v něm přestalo existovat něco jako tajemství. A to by mi připadalo vlastně hrozně škoda. Takže mám pocit, že přesně v tom navazu na to, co jsi zmiňoval, že v tom nejhorším můžete ve skutečnosti objevit to nejkrásnější. Je to to, co objevíte asi většina z vás na nějaký takzvaný duchovní cestě. A to je, že možná sama duchovní cesta sama o sobě je vlastně paradoxem. Že když se dostanete k nějaký jako závěrečný odpovědi na tu závěrečnou otázku, tak zjistíte, že jste jenom v opačném polu na začátku. Že to v podstatě všechno je v nějakém kruhu, nějakém cyklu. Možná proto je právě nějaký ty kruhy, anebo ta spirála třeba toho vesmíru má nějaký i takovýhle jakoby význam, že takový je ve skutečnosti i ten život. To je krásný, že to říkáš. Ty jsi mi teď úplně zvědomil, teď a tady. To, že já jsem se přestala ptát, proč, jako před nějakou už jako delší dobou, že já jsem vlastně, ale až teď mi to došlo, až teď, jak ty jsi o tom začal mluvit, že vlastně já jsem začala jenom přijímat, že se to děje. Jenže Maruško, jsi se přestala ptát, proč a začala jsi se ptát, kolik, rozumím? Já nevím, jestli je to přesně to, co měl jako Jarda, víš, na mysli. Ne, mě totiž fungovalo jako skutečně terapie, co jsem v životě zažil u jednoho klienta, který opravdu v podstatě 2 hodiny v kuse jenom sypal ty otázky a já, jak jsem v tu chvíli pravděpodobně byl nějak napojený, tak jsem mu na všechno sypal ty odpovědi. Já říkám to, ale vlastně nikam nevede ve skutečnosti, jo, protože já měl pocit, když to sypu do černý díry prostě, že by to bylo nekonečný. A ve finále jsem si dovolil takový jako faul a na takovou úplně jednoduchou otázku, kterou nadhodil, jsem řekl nevím. A jako ten člověk najednou, jak nevím? Říkám, fakt netuším tohle vůbec, jako, vůbec nevím. A samo o sobě to je úžasná úleva. Nemuset všechno vědět a naopak si uvědomovat, že možná tím, že přijmu nějaký typ toho tajemství v tom prostoru,
tak vlastně jsem spíš celistvej, než se snažím být jako něčím víc, než bych ve skutečnosti byl přesně jak nejlépe a nejlépe. Jo? Že ono to tajemství má nějakou svoji určitou hodnotu a stejně tak to je u nějakých charakterových vlastností. Jo? Spoustu lidí se třeba vyhybá nějaký agresivitě nebo takhle, ale agresivita, která je správně uchopena, tak je taky fantastický nástroj, jo? Ať už třeba jako obrana nebo takhle. S každou energií se dá nějakým způsobem pracovat. Jediné, co je podstatné, je, jestli ten proces je vědomý. Jestli já jsem si toho vědom, že teď si volím tady to a nejsem jenom vlastně vláčený tu nějakou emocí nebo podobně, takže já bych ze svého repertoáru nevyndaval vůbec nic, včetně toho šílenství, včetně nějakého úplně čehokoliv, co vás prostě jako napadne. Nechávám se do tam, co já vím, kdy se mi to bude hodit, jo? Tenhle typ nějaký zkušenosti, takže nic nevytlačuju, nic nevytěsňuju, mám to tam. Jediný rozdíl je v tom, že když to mám v tom vědomí, tak to mám jakoby pod tou kontrolou, jo? Že já se rozhodnu, kdy to použiju a ne kdy tím budu používaný, což se nám stává velice často, když ty věci právě vytěsňujeme nebo potlačujeme. Oni se dostávají do toho stínu, tam akumulují tu sílu a pak nás vlastně ovládají. Ty jsi chtěla něco doplnit? Ne. Tak já doplním, jestli můžu. No, řekni si, já si na něco zeptám, jestli tady máš něco pro tebe. Není tady nic Počkej, pro mě. To, co Jarda říkal teďka. Hele, no, tam to, teď ta nemůžu. Otázka, to, co ty jsi říkal, to se dá vlastně přeformulovat do toho pojetí racionální poznatelnosti prožitku. Jo? A to je ten směr, kterým vlastně naše západní civilizace, to je to paradigma, který se tady vlastně po už stovky let udržuje. A mě kdysi překvapilo, když jsem to začal jako hloub studovat, že tenhle ten náš světonázor není až tak jako starý. Víš, jako když se bavíš někde na východě s mnichy nebo s kým, tak ty vlastně se baví o těch Védách nebo Bhagavad Gita, takový jsou to tisíce let starý jakoby znalosti nebo světonázorový systémy, kdežto ten náš jakoby striktně materialistický, ten, který říká, že svět je poznatelný racionálně. Rozumíte, že my prostě každou tu otázku rozlouskneme ještě větším mikroskopem, ještě větším přístrojem, ještě větší silou, jo? A když to nejde silou, jak říká tenhle vedoucí naší laboratoře, tak to bude ještě větší silou, rozumíte, jo? Tak to, tenhle ten systém se vlastně ukáže. Teďka nevím, jestli to tady mám otvírat, ale matematika je takhle, jako ten racionální systém pro nás, pro všechny je nejvíc jako zosobněnej tou matematickou racionalitou. Jak jsem říkal, přeci každý ví, že dvě na druhou jsou čtyři, jo, a tak dál. Já většinou říkám, každý ví, že dvě na druhou je pět, jo, a čekám, jestli mě ty lidi poslouchají, víš, a většinou všichni, jo, dobrý, takže dneska jsem to ani dneska. A teďka existují, vlastně sama matematika může podrobit zkoumání sama sebe, vlastní matematiku, a to učinil v 30. letech minulého století Kurt Gödel, jestli jste o tom někdy někdo slyšel, který vlastně sformuloval systém, který byl schopen vyhodnotit meze vlastní matematiky. Proč to říkám? Protože je třeba si uvědomit, že i ta královna toho racionálního myšlení, matematika, jo, je prostě zase jenom jistá forma dohody, která viděna optikou sama sebe, tomu se říká ta metafyzika, rozumíte, když já vztahnu to chápání sám na sebe, sám na ten nástroj, jo, podob matematickému zkoumání podrobím samou matematiku, to udělal Kurt Gödel a zjistil, že matematika je konstrukt racionální, který nikdy nemůže být bezrozporný. Jo? On vlastně odhalil, že každý formální racionální systém bude vždycky vyvratitelný, rozporuplný, že jsou v něm, vždycky v něm budou tvrzení, které odporují sami sobě. Jako já třeba, když Číňan řekne, že všichni Číňani lžou, jo, tak ten jeho výrok je nutně lživej, to znamená, že není pravda, že a tudíž všichni Číňani říkají pravdu, ale v tom případě on říká, když říká, že všichni Číňani lžou, jak má pravdu, rozumíte? Tak to jsou ty rozpory, jako které z matematiky nejdou odstranit. To je obrovský přehled. Jmenuje se to Gödelovy větvy o neúplnosti formálních systémů a je to pro mě je to odhalení, stejně jako třeba se dneska mluví Einsteinova teorie relativity, jak to jako obrovský revoluční změna myšlení, že najednou čas a prostor nejsou absolutní a tak v matematice Kurt Gödel, kdyby vás to někoho zajímalo, jak se na to podívejte. A to nám prostě dokazuje, že racionální
přístup k realitě je taky omezený, taky nikdy nelze dospět jako k nějaké teorii všeho. Jakoby. Nelze zodpovědět všechny otázky v rámci systému, který sám je jakoby nemocný, no, nebo prostě nemůže být bezrozporný. Vždycky bude rozporný. Tím si říct jenom to, že ta naše západní jako ten přístup, to, že my vlastně racionálně jsme schopni, že jestliže dneska ještě nechápem něco, jo, tak ale zítra už to určitě, rozumíte, tak tenhle ten přístup je prostě taky cesta jakoby do pekla. Dneska se mě třeba obrovsky fascinuje takový ten šamanský přístup nebo ty národy nativní, jak se to řekne česky, ty na přírodní folks, no prostě ty národy přírodní, tak já jsem to dneska říkal tam v tom... Jsi domorodý. Domorodci, no, hele, oni chodějí do lesa, v tom pralese, v tom Peru, tam požijou, jsou jako v té harmonii s tím pralesem, požívají třeba nějaké ty látky, kterým rozšiřují vědomí, aby nacházeli písně, jo, které pak přináší zpátky tomu svému jako prostředí sociálnímu a oni vlastně zpívají písně o té existenci. Jo? A my to taky sice děláme, ale my to děláme na tom vědeckém principu, že my přinášíme ty vědecké narrativa, jakože, rozumíte, hmota se skládá z atomu, atomy z toho a tam, takhle se to přitahuje, takhle se to odpuzuje, ale tyhle ty naše písně, my se domníváme, jak jsou dokonalý, všichni ty přírodní nádoby, že jsou to barbaři, jo? Že ty, co vědí, rozumíte, o parciálních, diferenciálních rovnicích, že jo? Ale jsou to písně, které přinášíme světu. Každý sám za sebe přináší nějakou píseň, ta, která obohacuje a vlastně vytváří to, co pak prožíváme my všichni. Já jsem si ještě uvědomil zase jednu věc, a to je ohledně toho, že je něco nového, jo? Že tady není tak dlouho nějaký to, takzvaně možná třeba příchod toho nového paradigmatu, nebo takhle, o kterém se velice často mluví, jo? Kdy a teď jsou ty termíny, že převibrujeme do té nějaký jiný dimenze a začneme to vnímat jinak, a kvantový skoky a zlatá éra a takovýhle věci. Ale většinou se ve všem shodujou, a to je, že to bude něco novýho. A pokud to bude něco novýho, pravděpodobně to bude něco, co tady ještě nebylo. Jo, takže jako takhle zpětně vlastně spolíhat právě na nějaký třeba texty nebo z minulosti, mám pocit, že je věc, která už pravděpodobně brzy vlastně přestane dávat smysl, protože to bude z určitýho úhlu pohledu archaický, vlastně budeme koukat už úplně do minulého paradigmatu někam prostě, kde tyhle věci vlastně už vůbec nefungovaly. A já jsem si toho všim právě v praxi, když jsem měl možnost se setkat se spoustou lidma, kteří byli otevření vlastně čemkoliv, co se týká jejich života. A já mám opravdu ten pocit, že pozoruju, jak takzvaně mezi úplně těma nejobyčejnějšíma lidma se projevují úplně ty největší dary v rámci nějakých zázraků, který dřív právě třeba patřili nějakým myslitelům nebo nějakým gurům nebo nějakým svátostem nebo tohle. Proto mám pocit, že už tohle trošku tak jako upozadňujeme, jo, jako podvědomně nebo nevědomně, že tohle už jako není potřeba. Že skutečně každý člověk, když se podívá opravdu hluboko do svého nitra, tak tam najde tu genialitu toho svého já, jo, tu individuální, tu božskou jiskru, která bude naprosto originální ve všem možném aspektu a nemusí se jevit, že ten člověk bude někde řečnit nebo takhle, ale bude si to prostě žít sám, jo, každý bude ten Ježíš. Hele, já mám o všem písničku, to je dobrý. Nebudu teď nic zpívat, teď se tady povídáme na vážný téma. Já k tomu mám něco, co tady celou dobu chci říct a nevím, jestli to mám říct, ale řeknu to, protože to tak chodí. Já mám pocit, že všichni furt hledáme nějaké odpovědi, ale že úplně a vlastně to je, jako k čemu mi je, že znám ty tvoje rovnice. Ty se ptáš na to, proč, hele, Já nechci, aby si mi říkal, na co se ptám. No. Já chci, jestli by si mi odpověděl. Jako vážně teďkon. K čemu mi je v mém životě matky dvou dětí prostě z vesnice, že vím, jak že je molekula, atom a pak ty další věci. Je vlastně navazuju na to, co jsi říkal ty, ale trošku jinak. Že pojďme nehledat, ale pojďme žít. No jasně, hledy, já to se myslím, že se snažím taky takhle interpretovat, k čemu ti je
to, že vesmír vzniknul, když jsem to tady říkal, nebo to bylo dneska ráno, já už teď nevím, k čemu jsou tyhle otázky, že existuje Higgsovo pole a podobně, rozumíš? To je, hele, to je debata prostě, že dneska, a souvisí to s tím, co ty jsi jako říkal, že je vlastně dneska je doba, kdy se informace jsou jako dostupné každému, ale snaží se někdo, jakoby, nebo my se snažíme přijímat informace z těch, jakoby, rozumíte, vědeckých jako kruhů, které jsou vlastně svým způsobem nevědecké, protože nejsou ověřitelné a právě nemají třeba ani úplně praktický význam nějaký. Jo? Ještě pořádně odpovídáš na tu moji otázku. Určitě, protože proto já, tohle to je, co já považuji za svoje vlastní poslání, je jakoby začít jakoby praktikovat vědecký přístup v oblastech, které souvisí se spiritualitou například, protože to jsou věci, které se mě přímo dotýkají a mají vliv na to, jakým způsobem já žiju svůj život. Proto já taky říkám, že my tvoříme tím, že si klademe otázky. Jo? A ty správně zpochybňuješ to, proč si klademe takový ptákoviny jako otázky, jako proč se ptáme na to, z kolika kvarků se skládá, proto, že jo, jsi se ptala. No. No, přesně. A já s tím souhlasím, ještě jsem chtěl říct k tomu, co ty jako jsi říkal, hele, že podle mě nastává doba, a to mě fascinuje, to je opravdu velice zajímavý, kdy si nějak takto kolektivní vědomí vaším prostřednictvím začíná uvědomovat svoji vlastní božskou podstatu, já bych řekl, jo, a k čemuž já už nepotřebuji žádného gurua, jo, nepotřebuji žádného spasitele, nepotřebuji žádného, kdo by přišel a řekl, hele, já to vím všechno, já vím odpovědi na vaše otázky, což je veliká chyba, jo, protože odpověď na otázku tvoříte tím, že si položíte tu otázku. Ta otázka je klíčová. Neexistuje žádná odpověď, která by existovala sama o sobě bez té otázky. Jo. Takže ten váš přínos je v tom, že vy si kladete otázky a že si dokážete klást správné otázky a nepotřebujete vědět ty odpovědi, protože ty vytváříte tu otázku. A já jsem chtěl říct k tomu, že ta éra těch guru jako podle mě už tady jako není, že ta dnešní doba se jako projevuje tím, že ti lidé, jako že my spolu sdílíme, ale už není třeba ten spasitel a jenom teda, rozumíte, ten někdo, kdo by vás jako přišel osvítit, nebo to vypadá jako, že si střílím do vlastní nohy, ale já jsem se opravdu nikdy nepovažoval jako za něco, prostě jenom spolu sdílíme a vy nacházíte potvrzení, jo, v těch našich jako řečech, v tom, co sami tušíte, cítíte, nebo se na to sami ptáte, jo, a proto já to znám moc dobře, když mám ty chvíli, kdy si říkám, tak jestli já už jsem fakt jako úplný magor, už jsem se fakt zbláznil, ale když přijdu za někým, řekne, hele, já to vidím úplně stejně jak ty, tak mě to prostě pomůže, rozumíte? To je jediný způsob toho, jediný důvod, proč se jako scházíme, podle mě, a není to o tom, že by někdo, rozumíte, svítil svým vlastním, jo, a akorát jsem tě říct, že my máme teda furt, jak je ten Jara guru, ten sexuální takový ten, takže my máme ještě furt, jako kdybyste někdo odháčkovat, tak... Kdybyste chtěli furt, je to k dispozici. No tak jako... Kdyby někdo ještě to starý paradigma. To, ano, ještě jsou tam... To je Jára. Ještě jsou tam zbytky toho starého paradigmatu, jo, takže prostě odháčkovat jako... Kdybyste jenom potřebovali, jinak smysl dnešního setkání najdete v téhle špičce. Přesně, no, jako takhle. Položte si ty správné otázky, proč tady byla po celou dobu. Netknutá. I přesto, že Honza na začátku řekl, že má hlad. Tak špička zůstala netknutá. Ano. Proto jste i přišli. Tak co, máme tam ještě nějakou otázečku? Máme tady na všechny diskutující. Takže Honzo, můžeš odpovědět. To jste vy. Všichni diskutující jsou tady. Právě se to pojedeme. Z filmu Jedno pole video, jak předchozí generace nahrává do dítěte program a neb. 95 našich akcí je podvědomí, 5% je naše vědomí. Já mám pocit, že tady takový... Promiň, to ještě má druhou stránku. Postoj každého ke stejnému může být zajímavý. Jo, takhle, že máme odpovědět všichni tři na tuto otázku.
A každý jinak ideálně. A nebo najednou současně. Takže 3, 4. Já si myslím, že je to takhle. Na tu otázku, ale... Já to zestručím, já mám pocit, že takový to vyjádření těch čísel je takový kolikrát jako fakt, jako bych řekl, nešťastný asi. Za mě tam minimálně chybí ta rovina toho nevědomí, která pro mě je hodně podstatná, takže já bych to tam rozdělil číselně tak jako trošku jinak, ale z principu to, co tam bylo hovořeno, tak o tom opravdu souhlasím a myslím, že většina z nás tím bude mít tu osobní zkušenost, zejména pokud máte děti nebo takhle, že prostě potkáte svého vlastního rodiče uvnitř sebe v rámci svého chování, které není ale vaše. Jo, vy víte, že se chováte tak, jak byste se nikdy nechovali, ale najednou to jako jede samo, vy to vlastně jenom pozorujete, ono se to děje a ještě rozpoznáváte svý vlastní rodiče, možná i prarodiče sami v sobě. Takže určitě na to něco bude, jenom bych byl trošku tak, jako viděl bych jinak tu číselnou řadu a dal bych tam tu rovinu toho nevědomí, no, která to bude velká. Kolikrát já jsem slyšel, že se chováš jak tvůj táta. No. Já jsem to teda naštěstí ještě neslyšel, ale už sám jsem si to jako uvědomil, kolik já říkám tak tohle. Ale taky můžu uklidnit, že myslím, že to nebylo až tak pracný. Jo? Myslím, že základ je to uvědomění a to vlastně je možná jediné, co je potřeba. Spousta lidí vždycky hledá nějakou metodu, tak a já jsem se teď vypozoroval, až dělám tohle a jak to mám změnit. Jo? To si myslím, že už tak důležitý není. Důležitý je si uvědomit, že dělám něco, co dělat nechci, a pak tomu dám jenom prostor, protože tam ať už logika, nebo možná klidně i pod sebezáchovy, tak jako zafunguje a člověk to prostě spontánně přestane po nějaký době prostě dělat. A pak mě hodně bavilo, když jsem potkával právě takový ty lidi v rámci toho zrcadlení, ne, co mi vždycky přišel ukázat ten člověk. A existují výjimky, pochopitelně, jo, to by se jsme zase ten vesmír ochudili o něco. A takže nikdy nepotkáte nikoho, kdo vás má něco naučit nebo vám má něco ukázat. Přijde vám jenom ukázat vaši starou verzi vlastně, jako potkáte sami sebe v minulosti. To mě přijde vždycky fantastický. A je to takový to, tyjo, no, úplně se v něm vidím. Říkám, aha, tak to jsem ale udělal už asi nějaký ten proces, jo, už jsem asi někde jinde, než jsem vlastně býval. Takže takhle potkávat svoje starý já mě taky jako hodně baví. A můžu říct upřímně, že jako potkat svoje starý já třeba 15 let zpátky, tak tyjo, to by byl masakr. Utek bych sám před sebou, jako jo. Takže jdou dělat i velký změny v individuálním životě. A možná proto je takový zaklínadlo, který se strašně bojí spoustu lidí, a to je, že se člověk nikdy nemění. My se tak děsíme té změny, teď bylo pátek 13. nedávno. Já tak miluju tu 13, pro mě to je šťastné číslo. I ten pátek 13. je pro mě významný, protože právě jako sám o sobě je rebelský. A už jenom z principu to je přece úplně největší hovadina, kdo kdy někdo mohl podle mě vypustit z huby, že člověk se nikdy nemění. Už jenom fyzicky to přece vidím, že možná člověk se nedokáže neměnit, kdyby chtěl. Jo, zůstat nějak jako konzistentní, tak jako zachovalý, mumifikovaný ve všech názorech a v tady tom by byl podstatně nějaký zázrak, který se nám ale tak jako nedopatřením vlastně poštěstil, jo, v rámci těch názorů, že my jsme vlastně dogmaticky někde vlastně zaražený a myslím, že jak Jaroslav Dušek o tom mluvil, že to je nějaký nejtvrdší vesmírný element, to je to přesvědčení, že jo, nebo to tvrzení. My to furt tvrdíme, my to tak vytvrdíme, kam se hrabou diamanty na nějaký tvrzení, to nerozbijete ničím. Takže si to rozbijejte dobrovolně sami a bude se vám žít určitě líp. Teď odpovím já, protože pak už bych to zapomněla úplně. Mě spíš zajímá, nebo já s tím taky tak jako vlastně souhlasím s tebou, protože bych to řekla asi úplně stejně krásně, ale co mě tam jako překvapuje je, že ty vzorce začínají jako přicházet až s věkem. Že to je to, co mě tam zaráží, že jako jak to, že v 10 nebo v 15 nejednáme podle těch, ježiš, jak je to 5%, 95%, ale v 50 to ještě nemůžu vlastně říct, ve 30, ve 40 už to tam vidíme. Kde se to berete? Kde je ten rozdíl? No, protože ty programy se tvoří. Tomu se taky říká, že se tvoří mentální tělo a to je ta, prostě ta míra toho programování v tom mladém věku je obrovská. Jo? Proto se jak Jarda to teda mimochodem taky říká, že první půlku života jako se člověk učí, aby druhou půlku života se snažil zase všechno zapomenout. Že jo? To, je prostě, to jsou ty vzorce, které se tam jakoby nahrávají tím prostředím, pak se projevují. No. Mě k tomu ještě napadlo, že my kolikrát nemáme ten čas projevit ten program v té samé situaci, kdy vlastně vznikl. Jo? Ty, když seš dítě, tak neřešíš starost o svoje děti.
ale až když se vlastně dostaneš do toho, do té samé zkušenosti, v který vznikl ten program u někoho v té minulosti, tak najednou to tam vyskočí, protože ty si předtím v té samé situaci nebo v podobné situaci vlastně nikdy nebyla. Máš úplně jiný starosti a to, a pak až to na tebe vlastně jakoby naskočí tím časem, protože seš v té podobné situaci, kde se projeví ta takzvaně jakoby spontánní reakce, která ze spontánnosti nemá vůbec nic společného. Je to opravdu fakt jako program prostě, který jako jede a A ještě jsem chtěl, si můžu připomenout, že tam bylo napsáno, že se mají zapojit všichni diskutující, včetně vás, takže máte slovo, kdokoliv, kdykoliv se má přihlásit, jo? A ptáte se mě nebo všech? Otázka byla, musíme zopakovat, jak pracujeme se svojí myslí, jestli a s naštváním. Tak. Já bych možná k tomu řekl, že to je pro mě moje téma, jako to. Ale přesně tak, jak říkáš, jo. Krásný prostě způsob, hele, pracovat s myslí, podle mě úplně nejdůležitější v životě je to vybírat si, čemu, na co soustředím svoji mysl. Jo. Potom na hlubší úrovni, nebo na, bych řekl, jako vyšší vibrační úrovni, nebo hlubší, nebo nižší, já už teď ne, jsou slova, které vyslovím, a pak jsou činy, jako, ale to, na co soustředím svoji mysl, jo, to, na co myslím předtím, než jdu spát, to, na co myslím, když se zbudím, to, čemu věnuji pozornost prostě během dne, to je to, co pak jako programuje to podvědomí a to, co vytváří vaši realitu. A teďka, jak je to s tím, s tou, já tady všude říkám s tou myslí, jo, že mysl je úžasný sluha, ale obrovský špatný pán. A to je to, co se nám všem děje, podle mého názoru, že my jsme podlehli té fascinaci myslí, jakoby západní část kolektivního vědomí, která se snaží jakoby všechno přenést do té, já teď nevím, jestli levé, jako jak se říká, levá hemisféra, rozumíte, že ta racionální, ta druhá je emocionální, tak dále. A takže my se jako podléháme té fascinaci a nechali jsme tu mysl, aby se stala spíš naším pánem. Ano, přesně, Maruška vždycky, samozřejmě. A ta otázka toho, jak pracovat prostě s tou jako myslí vygenerovanou emocí. Jo. Hele, představte si situaci, kdy přijde někdo a vy se začnete rozčilovat. Já jako mně není úplně jasný, jak to, že když je to tak jednoduchý, proč to každý nepoužívá tyhle techniky. Například, jo, začne mi někdo nadávat do blbců, jo, teď stojí proti mně a teďka já pozoruju sám sebe. To je prostě, rozumíte, vy, když se necháte vtáhnout do situace jako oběť, jo, tak se stanete figurkou v té hře, nad kterou nemáte kontrolu. To znamená, někdo vám začne nadávat, začne, co mi to říkáš, no co jsi to řekl, a rozumíte, a jako tím se graduje ten konflikt a vy se necháte rozčílit. Jo? To jste měla, že jo, na mysli třeba. Kdežto, když vystoupíte z té hry a stanete se neutrálním pozorem, hele, to je jenom prostě o cvičení, jako když se něco takového stane, tak já sám sebe pozoruji, říkám si, hele, to je zajímavý, takový slova ho dokážou jakoby rozčílit. Jo. Rozumíte, a když začnete pozorovat sama sebe, jo, aniž byste byl účastník té situace, ať se děje, jak se chce dít, jo, prostě ta situace má proběhnout tak, jak má proběhnout, ale když se začnete pozorovat, tak najednou zjistíte, že dokážete získávat kontrolu nad svou myslí a tudíž vlastně i nad tím příběhem, co prožíváte a tudíž i nad emocema a pak vám přijde prostě obrovský. Já pak jsem vždycky říkal, že nejtěžší pak v této fázi, když se dostanete do této fáze, tak nejtěžší je v tom konfliktu se udržet, jestli víte, co je nejtěžší.
se nezačít smát, protože když se začnete smát, jo, tak toho agresora to většinou moc nepotěší, jo, rozumíte? Takže takhle, to je moje odpověď. No. No, za to je úžasný komentář. Jestli to mám nahlas zreprodukovat, tak vy říkáte, že jedna z metod je taky v okamžiku, kdy to naštvání přichází, tak si položit otázku, proč mě to vlastně naštve. Je tak, porozumím jsem tomu správně. A tím vlastně, víte, je to trik, protože tím vlastně vy tu vlastní mysl zase uvedete zpátky do vašeho vedení, jo? Protože vy sami kladete otázku, proč mě to teďka tak jako se rozčuluje, rozumíte? A tím vlastně dostáváte zpátky pod kontrolu. To je úžasná technika. A pokračujete v tom, jo? To je dobrý. Hele, já řeknu jenom jeden komentář. Jak jsem to tady na začátku říkal, ty knihy těch mystiků a takový, a tam byly ty věty, kterým jsem jako, když chceš získat kontrolu, jsem dal ten příklad, tak se vzdej jakékoliv, a já jsem to nechápal, jo. A teď to začínám chápat, tak ale... abych se přiznal, porozumění ženské logice furt ještě v té mystické rovině. Jakože když už to chápu, toto a... No, tak... Můžeme si možná teď názorně předvést, jak pracuje žena se vztekem, jak jsi se ptala. Ale za mě funguje jít do role tvůrce. No, já jsem jakoby dřív měla pořád tendence být v té oběti a v tom katovi takový to ty za to můžeš, a my musíme končit, jasně. Ty za to můžeš, nebo já jsem ta chudinka. A teď naposled to bylo třeba, že jsme v lese prostě potkali, na zemi byly odpadky. A přesně tam přišla taková ta prvotní věc, je ten vztek. Ale já se vlastně v tu chvíli zeptám, co pro sebe můžu udělat, aby mi v tom bylo líp. A buď se můžu dál zůstat vztekat, anebo můžu udělat něco, ten čin, tu tvořivou věc, takže seberu ten odpadek a nedělám to za toho člověka, který ho tam odhodil, nedělám to s tím vědomím, dělám to za tebe, ale dělám to s tím vědomím, dělám to pro sebe, potažmo se můžeme oslým úzkem vrátit pro naše políčko. Tak. Já jsem chtěl jenom dodat, že v každé diskuzi má žena poslední slovo a když náhodou je to muž, tak je to jenom začátek další diskuze. Tak... Prosím tě, jestli vás mohu poprosit, řekni něco na závěr. Ještě Jaroušek neřekl něco. A my už to já musím mít poslední slovo. Já ti opak nechám uzavřít teda. Já jsem se zrovna rozmluvil a budem končit. Jo? Tak já to vezmu, zkusím to opravdu jako stručně. Jo? Několik spíš takových jako praktických doporučení na tady to. Za prvý tohle byla jedna z mých největších obav, a to je to, když se přestanu vlastně rozvíjet, právě studovat ty knížky, poslouchat ty podcasty, chodit na ty besedy, podstupovat ty terapie a takhle, že se přestanu nějak jako tím vědomím vyvíjet. Opravdu to bylo nejtrnější strach. Já jsem díky tomu nechtěl opustit své poslední zaměstnání, protože tam jsem měl sluchátka v uších a 8-10 hodin v kuse jsem právě poslouchal nějaké takové jako věci. A bylo by jasný, že když budu doma sedět na zadku, že tolik času tam asi trávit nebudu poslechem něčeho takového. A nakonec jsem se rozhodl ten krok udělat a zjistil jsem, že nejenom, že jsem se nepřestal vyvíjet, ale mám pocit, že se ten vývoj toho vědomí vlastně zpřirozenil a dokonce zintenzivnil, což mě vyděsilo, protože jsem zjistil, že to vlastně vůbec nemám pod kontrolou celou dobu. Jo, že takový to, teď se přišlo dvě knížky, takže se posunu o dva levely, pak si dám besedu, pak si dám pauzu, že si to nějak jako mám pod kontrolou, tak to bylo jako iluze. Ale v rámci toho naštvání myslím, že dobře funguje to, právě si to nechat tu svoji nastranost jako k dispozici. Protože ten člověk potom, když je naladěný na tuhle vlnu, tak on vidí, že vy jste ve skutečnosti daleko větší bestie než on a on si to ani nedovolí. Jo, opravdu už tou energií prostě potká a říká, a tady bych ne, a nedovolí si to. Já jsem to zažil několikrát v práci, kdy jsem se stavil do téhle síly a to nebylo projevováno agresí. Jenom jsem viděl, že kdybych chtěl,
tak prostě by se sakra divil. Jo? A to nemyslím ani fyzicky. A opravdu to dopadlo do té fáze, že ten člověk šel, náš šéf v práci, a šel jednotlivě a teď jednoho sjel úplně a teď druhýho, přijel ke mně dobrý den. A zase další. Opravdu mě vynechávali ty lidi, že opravdu, jako, když to cítí v těch očích, že tam to zvíře je taky. A že taky umíte kousnout. V podstatě se tomu úplně jakoby vyhnete. Takže to je to, když si to vlastně jako necháte k té dispozici, tak úplně v pohodě. Jako, klidně, ať to tam jako je. Jo? Já když budu potřebovat, nepřeju to, kdo to vyprovokuje, tohle zvíře. A poslední věc úplně na závěr, tak mě ještě napadla taková vzpomínka, kdy člověk, když na sobě opravdu nějak intenzivně pracuje, tak se dostává do nějakých stavů, opravdu nějaký jako harmonie takový. A já jsem měl i jako obavy, že přestávám mít vlastně emoce. Já jsem měl neustále jeden typ emoce, nějaký takový jako klid, taková lehká radost a to je vlastně celý. A nic jiného, jo. A ono to tak skoro jako ze všední jsem měl jakoby pocit, ne? Říkám, ty nejsem já psychopat, to je definice psychopata, že jo? Prostě ty, nemám emoce, já mám furt jenom jednu nějakou stálou a co děje v tom okolí cokoliv, tak mi to prostě nenarušuje. Furt to mám stejný, jo? Je partnerka už a to ti nevadí? Tohle, říkám, ne. Říkám, já jsem asi divnej, ne? A jakou pak mi udělalo radost, že mě někdo nasral? Jo, najednou se mi ulevilo, že jsem furt člověkem, jakože... A opravdu jsem si to užil, říkám, já jsem ale tak nasranej, tyjo, že kdybych ho tady snad měl, no, to byla taková úleva, takže jako buďte rádi, že tam tyhle reakce máte, hezky vás to drží v tom fyzickém těle a víte, že jste pořád člověk, ještě nezakládáte žádný sekty, jak by něco takového se mu nabízelo, takže úplně v pohodě. Tak to je slovo na závěr. Moje slovo na závěr je jenom přišlo vtipný, jak na tuhle otázku. Vy dva jste reagovali na to, že ten vztek musí být v rámci jako nějakého sporu s někým. A já jediná jsem reagovala o vzteku, který může být jiný. To je jenom takový k zamyšlení. Jo? No. To je to, co jsem říkal. Že mystiky a ženy je těžce, jako těžké pochopit. Bylo by krásný, kdybyste se přidali. Miluji tě. Omlouvám se, prosím. Odpust mi. Děkuji. Miluji tě. Omlouvám se, prosím. Odpust mi. Děkuji. Miluji tě. Omlouvám se, prosím. Odpust mi. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Ho'oponopono. Prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Ho'oponopono. Ho'oponopono. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Oh.
si odpusti, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpusti, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Tanda klapu. Děkujem, díky moc.